Takže při nás jede výborně, vítejte všichni, vítejte, posaďte se, přátelé, děkujeme. Sedněte si. Provedeme takových několik pozvolných kroků, kterými začneme, mezi tím se lidé doobjednají na baru a samozřejmě další si začnou objednávat, protože večer poběží se volně, tak jak jsme zvyklí, byť z menšího divadelka Kampa, že během toho povídání, které bude trvat zhruba do těch 10 hodin, tak jak je zvykem při Dušiká, asi 2,5 hodinky, ozvou se zvonění v 9:30, ve 9:45, potom v 10 a ta zvonění nám prostě odzvoní, tak taky je zvykem, že lidé mohou buď si dojít na záchod, nebo si dojít do baru pro něco, můžou si to přinést i sem. Není zvykem tady nahlas telefonovat třeba mobilem, to si s tím odejděte opravdu někam stranou. Nejlépe je to úplně vypnout, zkusit na ty 2,5 hodiny to úplně odložit, úplně si to dát tu pohodu, nebýt konečně chvilku online a dopřát si, že dneska to bude putování volné o zemích, kde žádné ani snad signály nejsou, třeba ani mobilní. O tom si budeme povídat a na začátek se naladíme tak, jak je už naším prostě zvykem tradičním, nedá se nic dělat. Karel prostě už se stává takovým jako nezničitelným začátkem našich představení. Karel Svoboda přichází se svou písní Na hrudi a zaspívá ji, abychom si ji všichni zanotovali, abychom zahájili tento večer, druhý den asijského roku dřevěného draka, abychom zahájili sebeuzdravování, které právě můžeme způsobit, vyvolat tou písní. Karle, prosím. Takže jsi bez mikrofonu, ano? Ano, zkusím to bez mikrofonu. Karel prostě zpívá bez mikrofonu. Každá buňka v těle tvém naplněná je světlem, každá buňka v těle tvém světlem i láskou je. A každá buňka v těle tvém naplněná je světlem, každá buňka v těle tvém světlem i láskou je. A každá buňka v těle tvém naplněná je světlem, každá buňka v těle tvém světlem i láskou je. Naposledy. Každá buňka v těle tvém naplněná je světlem, každá buňka v těle tvém světlem i láskou je. Oh yeah! Takže zahájeno máme. Karel tam potom je s těma knížkama, kdybyste někdo měl chuť třeba během toho si tam mít koupit knížku, nebo CDčko, nebo potom po skončení. Nemusíme hned prchnout, můžeme tady ještě tak chvilku společně povídat a trávit čas. Divadlo na Maninách je takový otevřený domácký prostor, kde se cítíme velmi dobře, ačkoliv je tady takové jakoby veliké oproti Kampě, tak se tady udržela nějaká domácká nota. Byť takhle mluvíme přes ty mikrofony, ale to je pro ten váš komfort, abyste to docela dobře slyšeli, vy tady v sále i vy, kteří koukáte někde na své obrazovky a monitory. Dneska se budeme věnovat cestám za štěstím. Tady jsou přítomni přímo ti pátrači, hledači, autoři, kteří to zpracovávají do svých knih. Dvě knížky asi Kristýnka psala sama a jednu jste psali spolu, že? Je to tak. Takže těmi hosty jsou, dovolte, abych začal dámou, Kristýna Tronečková. A třetí knihu s ní psal už Matouš Hurtík. Samozřejmě, kdybyste měli nějaké dotazy, tak je buď to zvolejte, vykřikněte. Kdyby se někdo ostýchal křičet, tak normálně přijďte na jeviště. Jsou tady takové šikminky, krásné nástupy a potichu nám to pošeptejte do ucha. Nebo kdyby někdo chtěl mluvit na mikrofon, chtěl by tak jako, aby ta otázka opravdu od něj zazněla do toho éteru, tak sem přijďte, my vám půjčíme ten mikrofon, ale nedáme vám ho dál, než tady na jeviště, už tam do sálu ty kabely prostě nedosáhnou.
S těma dotazama to berte vážně, protože Matouš má dotazy moc rád a to není ironie. Pozor, fakt. Mám rád dotazy, takže bacha. Fakt, moc. Takže můžete být vlastně až jako dotěrní. Nejlépe, nejlépe. Nejlépe, můžou to být takové jako až intimní věci, podpásovky. A když pojďte jsme, za náma. A když jsme mudrovali, jednak jsem chtěl říct, že ty knížky jsou velmi hezký. A i takový jako příjemný na oko, na omak, jsou tak jako pěkně udělaný hravě. Je to radost se tím probírat a číst. A zpracováno je tam 9 zemí zatím. Ano. Po třech zemích v každé knize. A my jsme si říkali, že potom dneska, když je druhý den roku draka, roku dřevěného draka, tedy asijský nový rok, no takže bychom mohli začít těmi asijskými zeměmi. Můžeme? To znamená Bhútán a Čína. Dokonce Bhútán v jejich jazyce znamená země hřmícího draka, takže to se úplně hodí. Takže to o ním teďka slaví asi nejvíc. Slaví to stejně jako Číňané a mají to opravdu rádi. Bude to pro ně speciální rok. Vy jste někdy tam byli při těch oslavách? Mm-hmm. Takže jaký to je? No, Bhútánci, byli jsme tam byli na náš nový rok i na ten jejich nový rok. A specialitou je, že přesto třeba v Číně ty mají rádi ty ohňostroje, ty čínské ohňostroje, tak v Bhútánu jsou úplně zakázané. Takže tam nejsou žádné ohňostroje a oni ty nové roky slaví tak jako tak buddhisticky, tak poklidně. Mm-hmm. Takže spíš tak rozjímají, jdou do těch chrámů. Není to nějaký takový, že se opijou a co, kdo ví, co udělají, ale tak nějak poklidně to slaví. Oni ti Bhútánci jsou tak vůbec jako podezřelí, že jo? Protože oni třeba se zabývají tím, právě Bhútán je proslulý tím, že lidé tam se hodnotí ta kvalita štěstí, že jo? Oni vlastně místo hrubého národního produktu, jako my tady na západě a v Čechách a všude ve světě hodnotíme, jak je ten stát úspěšný. HDP, jestli roste. Tak oni mají hrubé národní štěstí. A opravdu hrubé? Velmi hrubé. Ale je hodně drsný. Ale může být i jemné, buddhistické. Ale zásadní je, že každé politické rozhodnutí oni hodnotí podle toho, ne jestli jim naroste HDP a jestli přijdou ty další hechtáky, ale to, jestli ty lidi budou opravdu šťastnější. Je to vůbec možné? Bhútánci říkají, že ano. Tam jo. No ne, je to vůbec možné, že taková zem existuje na této zemi. Ano, je to možné, je to jisté. A tam dokonce výuka začíná ve škole, že takovou modlitbou za štěstí pro lidi celého světa. Přesně tak, oni vlastně takovou tu mentální hygienu praktikují úplně všichni, to nejenom mniši, ale včetně i těch studentů ve školách, kde tam mají speciální hodiny na to, aby mohli meditovat, aby mohli rozjímat, aby vyslali modlitbu, jak se říkal, do celého světa, aby se štěstí šířilo do všech buněk tady téhle planety a vesmíru. Takže Bhútánci, oni nevymysleli kontaktní čočky a nejsou to nositelé Nobelových cen, ale oni ví, jak žít, oni jsou prostě moudří. I takoví ti, co oni neumí číst a psát, tak oni mi říkali takový moudra, kde mi prostě spadla brada. Například? A například to, když jsem se ptala jedné naší respondentky, takové staré dámy, která právě neuměla číst a psát, ale naučila se angličtinu z písniček. Takže jsme spolu normálně mohli hovořit a ptala jsem se jí, protože jak pátráme po tom štěstí, tak samozřejmě v těch hloubkových rozhovorech se ptáme na všechno možný. Tak jsem se jí ptala, a co ti přináší smutek? Ona říkala, že prvně se hluboce zamyslela, říkala, že teda fakt neví, co jí přináší smutek. Pak říkala, no, jako asi jenom to, když nestihnu se pomodlit a meditovat, tak jak jsem zvyklá. A ona je zvyklá meditovat a modlit se stejně jako mnoho ostatních Bhútánců 2 hodiny denně. Hodinu ráno a hodinu večer. A říkala, když tady tohle to já nestihnu, tak pak nejsem sama v sobě v pohodě, nemám v sobě tu svoji harmonii a všechno to, co pak už přichází z mějšku, všechny, včetně těch vztahů, které jsou úžasné, ale zase je to nějaká interakce s okolím, tak pak už nasedá na to, jak je vnitřně ona v pohodě. A to je vlastně symbolem všech těch Bhútánců, že se obrovsky soustředí na to, co mně přijde, že tady na západě často lidi přehlížejí, ne teda vy, protože tady jsme se sešli pro nějaké... To jsou Bhútánci. Přesně tak. Ale často se ženeme za nějakýma papírama, za materiálníma hodnotama, za výkonama. A Bhútánci tady to všechno nějak skrotili tak nějak do sebe, do té své duše.
protože prostě ví, že to štěstí fakt vychází zevnitř. Hlavy pomazaný. To byla taková ukázka z následujícího rozhovoru, protože jsem si uvědomil, jak tady mluvíte o těch praktických věcech, že jsem něco zapomněl. Jednak teda vás poprosím, abyste vlastně na začátku řekli celý ten svůj projekt, to Cesty za štěstím, jako globálně, obecně, pak se ponoříme do toho Bhútánu. A já jsem zapomněl vás pozvat na ostatní představení divadla Kampa, která se odehrávají tady, zítra, hned zítra, je tady, pošeptej mi to, znovu Harolde. Jo, představení, které hraje moje žena s Petrem Heroldem, on hraje Harolda, Herold, chápete, to je logické. Moje žena hraje dvojroli nádhernou, sama si to napsala, obsadila se do hlavní role, no takže... Tak se to má dělat. Oba dva to nádherně hrajou. Hrajou tady zítra, je tady ještě dost volných míst. Prosíme vás, přijďte někdo se podívat na ně zítra, podpořit je tady. Teďka potřebujeme tady do toho divadla na Maninách, aby najednou přicházelo víc diváků, než třeba chodilo na Kampu. Jo? Tak prosím, přijďte. Vy, kteří se koukáte, vy, kteří to posloucháte. A pak Anna Karenina, vynikající dramatizace mé ženy. A její režie, co vám budu povídat. Taky hraje hlavní roli. Ne, tam nehraje. To ona to dozorovala, ale hraje tam dcera a zeťák a tak. Je to rodinná záležitost. No a pak je Chodorovský, Mysterium zrození, a tam hraje syn, dcera, zeťák, manželka to sepsala podle knihy Alejandra Chodorovského, Kdeže ptáče nejlíp pěje. Je to o jeho životě, je to nádherné. Nádherná magická záležitost. Účinkují tady taky zde přítomní herci z divadla Ujeto, kteří tam řádně ujetě řádí na tom jevišti. Tak to je zase Chodorovský. Prosím vás, tak tato tři představení pro dospělé večerní nevynechte. A choďte i na ty pro děti, to je jasné. Tak, promiňte, tak to jsem teďka dokončil, to HDP, takové to okénko. To praktické to okénko. To HDP připomnělo. Ale ne, jak jste mluvili o tom, že my tady na západě se věnujeme spíš tomu, já říkám, já jsem zapomněl pozvat. Slíbil jsem to doma ženě, ta se teďka dívá, že jo, kouká se, kontroluje, jestli zvu, nezvu. Přijdu pak domů, řekne, nezval jsi. Takže vás, kdyby snad vás to nezmate, že to budu opakovat několikrát za večer. Jo, ale hned zítra tady ten Harold, prostě choďte sem, najděte si Maniny. Víte, co znamená to slovo Maniny? Já ne. Maniny znamená buď to nebezpečné místo, takže bacha, a nebo to Maniny, což je z mého pohledu logičtější, znamená něco, co se namanulo. Aha. Něco, co vzniklo maně, jo? Co se náhle namanulo, a tady totiž jsme v meandru řeky Vltavy, jsme v nádherné energii meandru, v těch prostorech, kde třeba je Pražský hrad v meandru, nebo Machu Picchu stojí v meandru, vlastně mnoho posvátných míst, energeticky silných míst je budováno v meandrech řeky. Tak tady jsme v tom meandru a ty maniny, to byly ty pohyblivé písky, vlastně ostrůvky, které vznikaly tím, jak se ta řeka měnila. A jak měnila tento svoje řečiště, tak byly tady ty maniny. To se namanulo. Takže může taky se stát, že to tady zmizí zase pod nějakým náporem řeky, nebo to se teďka asi už nestane, i když vlastně nevíme, co se chystá v tom roce draka. Tak, a jsme zpátky. Ten váš projekt, Cesty za štěstím. Jo. Protože někdy si Kristýnka psala, že má knihu Cesty za štěstím, jestli bych k tomu napsal nějaký takový něco. Že jo. A já jsem vždycky říkal, já si to musím přečíst, tu knihu, bohužel. Já nedokážu psát tak jako do foroty, jen tak jako to doporučení, tak jako bianko. No a já jsem si to nestihl přečíst, pořád to nešlo. Ona už to vydáváme v to. A byla tak nesmírně laskavá, že se na mě ani nezlobila, ani mi to nevyčítala, že jsem nic nenapsal. Tak jako v klidu to přešla. A já jsem si říkal, tak to je dobrá osoba. Ta nemá v sobě. No ne, tak ti víš, tak, ale víš, to nám slíbil. Já nikdy nic neslibuju. To tady slibuju, že nic neslibuju. Prostě, takže... Já to beru tak, že všechno má svůj čas a prostor. Přesně tak, a už jsme tady. Spolu. Takže uplynuli jenom tři knihy, víte, a už tady společně sedíme. A tenhle ten váš projekt, to znamená, že ty už to realizuješ, jak dlouho ty Cesty za štěstím? No tady ta první knížka vyšla před 4 rokama, ale už předtím jsem vlastně sbírala matroš, tady pro tu knihu rok, dva. A co tě to napadlo, co tě k tomu vedlo? Kolik ti bylo, když tě ta myšlenka se ti vštípila? Já si myslím, že to se mi vštípilo úplně od malička tady tohle, protože, no fakt, protože
A já miluju to, když rozdávám radost a když prostě můžu zářit a když to s těma lidma můžu sdílet. A přijde mi to mnohem lepší, než být na prdla a pořád se na něco stěžovat. A studovala jsem psychologii, kde se lidi hodně rádi jako vyžívají v tom, co nefunguje, v těch různých nálepkách. Ano, ty problémy jsou tam důležité. No a já jsem si říkala, že to udělám jinak. Že se budu zabývat tím, co naopak funguje, co je hezký. A protože přece jenom to, čemu věnujeme pozornost, tak to roste, že jo? Od myšlenek až po činy. Takže chci, aby to bobtnalo, aby se to šířilo, že jo? To je jasný. Nebezpečná osoba. Jo, jo, dajte se bacha. Roznáší štěstí. Infikování butánským vinem štěstí. Takže jsi se vydala nejprve sama? Jsi jezdila? Jo. Nejprve vlastně do Butánu a Izraela. A Bután byl přímo první zem? Mhm. Jo, ještě předtím vlastně byl Island. Ono se to tak různě prolínalo k tam, kde jsem studovala a právě třeba do toho Butánu jsem získala víza, výzkumnické, studentské a bylo to super, protože do Butánu se jen tak člověk nedostane. Já tam vím, taky se tam platí velké poplatky. Přesně tak. A no, takže jsem tam takhle rok pobývala na střídačku. Jo, on tam pak se mnou pobýval i Matouš. Takže to bylo takový velmi intenzivní a ti Butánci na nás vždycky koukali jako co tady sakra děláte, jako vy jste bílí a tady jako nemáte průvodce, tady musíte mít prostě někoho, kdo vás tady bude provázet, protože jinak tady nemáte co dělat. Jo. No, tak jsem jim vysvětlovala, že ne, že jo, že jako my tam jsme výjimka, tak jako není. A co na to říkali, na výjimku? No super, říkali, ty jo, tak nechcete spát dneska u nás? My vás seznámíme s tetičkama. Jo, bylo to takový velice družný, takže byli jsme tam úplně jako středobodem, byli jsme tam takový slunce, že? A oni byli z nás úplně nadšený a my jsme byli úplně nadšený z těch Butánců, protože to bylo úplně. Oni se na všechno ptají, mají milion otázek a já mám na ně taky milion otázek, takže takhle pořád si to pinkáme. A zajímavý jsou mniši v Butánu, protože ty se pamatují úplně, ale úplně všechno. Protože jak oni žijou ten přítomný moment, tak oni, nejenom to, že se samozřejmě zapamatují, jak se jmenuješ, že jo, což my tady občas jako nějak pustíme z hlavy, když přemýšlíme, co budeme mít na večeři. A oni se pamatují jednak, jak se jmenujeme, ale úplně všechno, co jim řekneme, tak pak, když tam přijdeme znovu do toho chrámu, tak oni všechno ví. Říkám, jak je to možný, že máte tak fenomenální paměť. No, protože jsme tady a teď, protože dáváme pozor. Vnímají. Vnímají. Nádher. A co je takový to hlavní vlastně? Protože já Bhútán pro mě je penis na tričku, že jo? Jako chvála toho penisu taková, ty klepadla z těch penisů, že jo? Tam penis je všude možně, jako se vyskytuje. Já mám tričko z Bhútánu, já se ho oba jako stydím nosit. Tady prostě erekce, veliká. Velký pindour na prsou. Mohl jsem si ho vzít dneska, Safra. No to jo, no. Ježišmarja, mě to nenapadlo. Jaký rybičky, no. Já jsem, dneska jsem ho mohl konečně mít. Konečně si ho mohl vynést. V klidu vynést. Že, a tam jsou ty klepadla různý, že? Jsou jak je to tam s tím penisem, jako s tím, jak je to bráno přirozeně, že jo, krásně. No pro ně to není totiž žádné tabu. Sex ani smrt pro Bhútánce není tabu. Na smrt myslí 9x denně, na sex to nám neříkali, ale možná i víckrát. Ale pro ně je to prostě taková posvátná plodnost. Dokonce je tam chrám, ve kterém, když žena chce otěhotnět, tak dostane takový opravdu nadživotní penis. Takhle ho nese třikrát kolem oltáře a pak teda je prý požehnáno. Takže, nebo obrázky milujících se božských párů v chrámech. To prostě tam je a je to pro ně úplně normální. To je zem. To je nádhera. Představte si, jak přijete tady do nějaký poradny, nemůžu otěhotnět, tak tady máte takový penis. Cože? To si tak nemyslíte vážně? A teď ho tady nosíte 4x kolem ordinace. No tady nebudu ze sebe dělat, no to je prasárna. Ale to je ono, možná, že spousta žen nemůže otěhotnět, že nemá dobrý vztah k tomu penisu. Je to možné? No, v Bhútánu ten penis nosí jako přívěšek i malé děti, aby jim přinášel štěstí. Nebo dokonce, když jsou tam fontány na pití, prostě takový různý potůčky a prameny, tak často to vyvírá právě z penisu, jakože z nějakého modelu penisu. Jo? Takže pak takhle sily. Je to hezký, mám takhle fotky. A jak si stojí vagína? Vagina se stojí stejně dobře jako penis,
No ten penis stojí líp, no. Já vím, penis si stojí líp, ale... Ale ty... Ale vagina je také v úctě. Je v úctě a ten penis má samozřejmě větší množství toho vyobrazení, ale tak třeba v Butánu, ještě třeba hlavně na tom východě, je běžný, že i žena se vezme několik mužů zároveň, že má třeba 4 manžele nebo obráceně. Jo, že, a ta rovnost toho pohlaví je tam naprosto samozřejmá. A takže se tak jako nedohadují, nežádlí? Nežádlí, tak kdo má papuče před dveřma, tak je pro ten den zvolený. A oni to dělají... Ale tohle je právě to nám říkali, to jsem se jim nevymyslel. Tohle je právě typické pro ten východní Bután, který je jaký chudčí. A oni to dělají, tohle je z ekonomických důvodů. Mm-hmm. Protože často si ty ženy berou 4 bratry, aby se nedělilo stádo. Ano. Takže tohle je, jak jsme říkali, že myslí na to štěstí, tak ale i myslí na to, aby jim kravka nesla. Ano, taky vědí, jak se k tomu štěstí dopracovat. Přesně tak. A to je jedna věc teda, takže to jsem rád, že mi to potvrzujete tady s penisem a vagínou. Jo. Že jsem si říkal, že to musí být úplně jako požehnaná zem, kde jsou takhle v pohodě. My jsme z toho udělali tu zapruzenou věc, že jo. To snad ne, ale tady kvete porno. Tam zřejmě nemůže porno se nějak jako chytat. To není potřeba asi. Ne, tak ono i vlastně ještě tak před 20-30 lety, co nám říkali kamarádi, tak byla velká zábava takzvaný night hunting, a noční lov. A kdy žena nechávala otevřené okno přes noc, jakožto symbol toho, že k mání. Ano. A muž vylezl do toho okna. Nosil žebřík, musel si přinést žebřík. A nebo nějak třeba po nějaké rostlině tam vylezl a proběhl sex a musel se dávat pozor, aby utekl dřív, než je ráno načepe táta. Hlava Aha. rodiny, protože to by znamenalo svatbu hnedka následující den. No fakt? A ti naši kamarádi na to vzpomínají s láskou, že to byla krásná taková kultura. To už není, jo? A na tom východě se to pořád drží, on je fakt divoký. Takže občas je otevřené okno. Jenom aby nevětral nějaký muž, když tam ten druhý muž byl. A tak to se snad vysvětlí. To se vysvětlí. A potom druhá věc, kterou si pamatuju z Butánu, která mě vždycky fascinovala, že oni nejdou vejš než do 6000 metrů v těch horách, protože nad 6000 metrů už bydlí bohové a tam se nemají lidi co jako motat. V Butánu je vlastně nejvyšší neslezená hora na světě, těsně pod 8000 metry. A když se říkalo, že oni tam vlastně někteří evropští horolezci, myslím, že to byl dokonce pan Messner z Rakouska, jako je taková legenda horolezectví, takže tam dostal 2x povolení, ještě když se to tenkrát jako dělo, ale že tam nevylez. Ani jednou se mu ten výstup nepovedl. A pak se prostě butánský král a šamani a astrologové rozhodli, že tam teda sídlí bohové a nikdo už to nikdy nesleze. To mi přijde nádherný, víte. Jako jsou taková ta území v jednotlivých zemích, kam nesmí člověk, že jo? Taková ta rezervace Skandola, třeba na Korzice, nebo v každé takové solidní zemi je území, kam člověk nesmí, kde prostě je ta příroda samotná ponechána. A to území je tam i proto, aby to lidé mohli vlastně pozorovat, jak se to chová, když to je ponecháno samo sobě, když se o toho neplete ten člověk pořád. Tak Butánu mají nad 6000 metrů, to je jasný, že jo? A mají tam nějaký takový ještě území, tam lidé tedy mají zapovězený vstup? Na mnoho území, vlastně na všechny území, kromě hlavního města, musíte dostávat zvláštní povolení. Aha. A jsou tam prostě místa, kam nikoho nepouští. No. A důvod je ten, aby to zůstalo čistý? Aby to zůstalo tak, jaký to je, tak kulturně zachovalý, jaký to je. A tam je to uspořádání teda, že je tam král? Ano. Jo? A jak to tam je? O tom králi vždycky jdou taky takové legendy, že král se zabývá štěstím svých poddaných, že to je jeho... Je to tam, takhle to tam určitě platí, no. Dokonce tam je mnoho příběhů o králi. No. Jak když tam byly povodně, tak on prostě vezme holínky a jde uklízet. A není to proto, aby si udělal hezkou fotku do novin, ale protože má rád ty svoje lidi, on říká, já jsem tady pro ně. Oni tady nejsou pro mě, já jsem králem těch lidí. Je přezdívaný král lidu. Je přezdívaný král lidu, protože já jim sloužím.
A jak je tam dlouho tenhle ten král? Tady ten král je docela mladý, on vlastně pořád žije, jeho otec, který přenechal vládu někdy v roce 2006, pokud se nepletu, nějakých 13-15 let, tak vlastně on je mu 70, v 50 nechal svého 26-letého syna vládnout a on si tak jako žije v poklidu se svými 4 manželkami a krásně se mu asi daří. Poklid se 4 manželkami. No, on má svůj palác, takže... Takže se může schovat. Ale tady ten král je fakt dobrý, protože já, když jsem tam byla na univerzitě, a to ještě než jsem znala Matouše, tak jsem se tam kamarádila s těma dalšíma studentama a už jsem musela odjíždět někam dál do dalšího místa v Butánu a říkám, tak se mějte. Jak to, že odjíždíš, to není možný? Říkám, a co se děje? To, no, protože za týden je tady král. Říkám, aha, to mě tam mrzí, to jsem nevěděla. No a on s náma loni hrál fotbal, to by si mohla s ním začutat, tyjo, to je úplně špatný načasování tohle. Takže on opravdu je takovej hodně s těma lidma v kontaktu, že, jak říkal Matouš tady, jde uklízet nebo nazuje pohorky a jde za svýma lidma někam tam do těch Himalají, kde jsou nepřístupné oblasti, kde se člověk dostane jenom pěšky, no a nebo se jde zahrát fotbal. Hmm. Ten král vypadá dobře, co? Já ho miluju, je fakt dobrý. Je to možné, abychom bhútánského krále tady dostali na hrad? Toho dědu, ten má volno. Jo, ten má jenom ty 4 manželky, že jo? Věk má pořád ještě dobrý na naše prezidenty. Mlaďoch. Ten mlaďoch vlastně. Tak to by šlo. Jo. A jak to tam je vlastně... Oni používají hodně nějaké technologie, nebo to tam nemají, nebo jak to je s mobilama, s počítačema a s dětma ve škole a tak, jak to tam oni vnímají? No vlastně to, co tady u nás na západě trvalo nějakých 100 let, ten postupný technologický vývoj, tak tam je to v řádu 10 let, možná maximálně 20, kdy vlastně televize, tam myslím, přišla až v roce 97, internet 99, na začátku 90. let byli rádi, že tam funguje rozhlas, takže a je to země, kde fakt tady tyhle ty západní vymoženosti přišly strašně rychle. A tomu král nebránil? To jako bránil. No, oni to tam vpustili, až když na to byli připraveni, říkají Bhútánci. To znamená, jak byli připraveni? Že byli připraveni. Že prostě mají tu svoji kulturu tak zakořeněnou i v té mladé generaci, že jsou prostě, že nemají strach, že by je vykořenila z toho, co oni tam pěstují, ten tibetský buddhismus. Takže oni se opravdu hlídají tady to, aby prostě vychovávali ty, a ty mladí mají prostě obrovskou úctu k těm tradicím a k tomu stáří. Takže prostě oni to takhle, tímhletou výchovou těch mladých, tak prostě... A funguje to opravdu, jo? Jo, tak oni nám říkali, že, protože jsme se jich ptali, jestli ta kultura se nezničí časem, že jo, tak je to taková velmi křehká záležitost. A tak nám říkali v klidu, že ne, protože v mateřském mlíku se pořád předává to, že ty mladí mají mít tu úctu k těm starším, kteří jim předávají všechny ty znalosti, tu podstatu toho tibetského buddhismu, to, jak tu filozofii mají praktikovat. A pokud se tady to zachová, tak nějaká technologie prostě zničit nemůže. Ale teď k těm technologiím máš krásnou ukázku z Bhútánu. Dobře. O tom, jak jsi nakupovala autobusový název. Jo, to je pravda. Jo. To je krásná ukázka. To jsem s ní. Jdeme do toho. V roce 2016, když jsi tam byla. Jo. Takhle to tam vypadalo, tak máte představu. Je to i taková intuice, co ke mně tam přišla, že vlastně je potřeba hodně používat v tom Bhútánu. Mm-hmm. Nahlásila jsem se na univerzitě, vyplnila 1 000 000 lejster, zašla na povinné lékařské vyšetření a po několika hodinách vysvětlování a přísných pohledů jsem dostala na imigračním úřadě studentskou kartu a povolení k pobytu. Další dny jsem měla v plánu dojet na fakultu do Trongzy, která je uprostřed Bhútánu. Prosím, jak si koupím lístek na autobus přes internet? Zeptala jsem se kolem jdoucího, když jsem odcházela z úřadu v Thimphu. Cože? To je hezký nápad, ale zatím jsme to nevymysleli. Autobusák je tímhle směrem 2 kilometry, ukázal mi mladý kluk. Online obchody byly pro bhútánského národního dopravce prozatím science fiction. Na autobusovém nádraží připomínajícím 50 let nefunkční zařízení jsem se snažila získat lístek do Trongzy, která je od hlavního města Thimphu vzdálená asi 150 kilometrů, ale cesta autobusem trvá zhruba 10 hodin. Dobrý den, jednou do Trongzy na zítřek, řekla jsem u polorozpadlého okénka. Bohužel,
A lístky na zítra jsou vyprodané, politovala mě slečna. A dobře, já tam ale potřebuju dorazit. A kde jede další spoj? Nenechala jsem se odbít. To nevím. Běžte na přepážku číslo 4. Ale já tam nikoho nevidím a to jsou 2 hodiny odpoledne. A v tom případě musíte počkat přes víkend do pondělí. Toho jsem se lekla a vyhrkla jsem. A v pondělí mám být už ve škole, nemůžu 2 dny čekat na přepážku číslo 4. A chápu, vezměte si tedy alespoň pomeranč. Tak jsem místo lístku dostala citrus jako cenu útěchy. Slečna mě po 3 hodinách nějakým záhadným způsobem vystopovala ve městě a šťastně mi podávala lístek, který sehnala. To je čistá nádhera. A ty jsi mě připomněla příhodu, kterou nevím, já už jsem ji tak nějak vyprávěl, ale vy ji možná neznáte, když jsme byli na Islandu. A ztratili jsme klíček od auta. Teda ztratili jsme, já ho ztratil, aby... Bylo nás tam 7, 1 mikrobus a bylo to ve styky z Holmuru, kde byla nádherný zážitek, kdy místní Islandané šli tak jako pozorovat západ slunce. A na Islandu, jak víte, slunce vlastně zapadá celý den, ono je pořád těsně nad obzorem. Takže vždycky přijedou ty lidi a v první chvíli rychle fotku, než zapadne. A ono takhle celý den tam jede. Pořád jede. A jsou to nádherný, je to takový kosý světlo, že jo, dlouhý stíny. Je to prostě překrásný. A pak na chvilku zaleze pod ten obzor, ale vlastně i v noci pořád je tam, tam vidíte, můžete tam číst noviny v létě, že jo. To sluníčko jen tak malinko zaleze. A v tom styky z Holmuru u majáků se sešli prostě lidi, měli tam pivečko, nějaký jídla. A teď seděli, kecali, zpívali písničky a prostě pozorovali západ slunce. Bylo to velmi krásný. Já jsem jako nechápal, jestli je to nějaký výjimečný den, nebo jestli oni takhle chodí každý den, nebo jednou za měsíc, nevím. To jsme nějak, to se mi zasulo pod tu historku s tím klíčkem. A já jsem tam u toho majáku pocítil magický okamžik, kdy jsem tam stál a najednou se zachvěla zem. Zem se zachvěla, já jsem pocítil takový jako... A říkám, no to je síla. No a ráno vstávám, máme jet na trajekt, měli jsme pokračovat trajektem a nemám klíček od auta. A zjistil jsem, že v mikině mám díru v kapse a že to zachvění země bylo zřejmě, když mi vypadl ten klíček u toho majáku a jak jako bouchlo tu zem, tak já jsem pocítil to magické zachvění. Božské propojení. A klíč k Bohu. No a teďka to bylo blbý, protože auto bylo v autoservisu, kde opravovali píchlou gumu. Oni nám dali auto se strašně vojetýma gumama a my jsme nám několikrát píchli. Teď bylo, tam jsme ho měli vyzvednout. No a co teď, že jo, klíček nikde. Tak jsme běželi k tomu majáku a tam klíček nebyl. A teď ta naše parta 7členná se vydala různými směry a hledali jsme ten klíček. No a pořád jakoby nikde jsme ho nemohli najít, na těch místech, kde jsme si mysleli, že by mohl být, kde jsme se pohybovali den předtím. A já vždycky žádám slunce o pomoc, že jo, tak jsem se ptal slunce, jestli mě může pomoci. A slunce mi řeklo, klíček už se vrací k vám. No ale řekněte to výpravě, řekněte. Slunce vám vzkazuje. Tak jsem si to troufil říct pouze manželce. Říká mi, hele, vypadá to dobře, slunce říká, že se klíček vrací. No ale pořád jsme ho neměli. A blížil se čas odjezdu trajektu, tak jsme šli teda do toho autoservisu podívat se, jestli aspoň ten chlap teda opravil to kolo mezi tím. A tam byl jako a ty Islanděni, což asi potvrdíte, oni mají úplně jiný tělový tonus, než lidi všechny, který znám na světě. Oni pořád vypadají tak zvláštně jako... neúčastně, nezúčastněně. Oni pořád tak jako někam koukají, jakoby jinam, nebo přijdete na penzion, že ukazujete voucher a tam stojí člověk a dělá a vy si říkáte, ježišmarja, tak asi máme blbej voucher a pak se zaposloucháte do té angličtiny a on říká, vítám vás u nás penzion. Doufám, že se vám tak bude líbit a že budete spokojeni prostě u nás. Se zvláštní lidi. A taky a ten automechanik, že ten opravář mi jako, tak co? A on, no, je to opravený. No.
Říkáme, no nemáme ten klíček, že? A najednou mu zazvonil telefon, ještě ta pevná linka. A on to zvedl, teď tam ta islandština, to nedovedete ani napodobit ten jazyk, protože to je těžko to. Tam nějaký, na mě promluvila nějaká paní islandsky a já jsem udělal a ona pokračovala v hovoru. Já dostal záchvat smíchu prostě. Ona na mě něco řekla, já jsem udělal a ona teď se nám všichni váleli smíchu. Jsi tak... říkala, že to je nějaký přízvuk islandský. Něco asi. V druhé straně od nářečí nějaký speciální. No a do toho teda on vzal ten telefon a a pak se otočil na nás a řekl, váš klíček je na benzínové pumpě. A teďka to bylo úplně, že jo, jako tak opravdu je zpátky. Tak jsme tam šli ještě pořád s takovou nejistotou. Opravdu to byl náš klíček od auta. A já říkám té osobě, a kdo ten klíček našel? A ona řekla, váš klíček hledal celý styky z Holmy. Všichni ty Islandiani, představte si, vyrazili do ulic, pak se dozvěděli, že nějaká parta Čechů, že jim jede trajekt a nemají klíček od auta. A oni vyšli do ulic všichni. No a prostě ho našli někdo. A ani neřekli, kdo, oni jenom řekli, váš klíček hledal celý styky z Holmy. Tak jsme to teďka připomněla s tou historkou, jo, z toho, jak tě našla a přinesla ty tu jízdenku. Jak vlastně je tam ta odpověď té synchronicity úplně úžasná. A to se nám dělo na tom Islandu opakovaně, takový zvláštní příhody. No takže nádhera, věci se vždycky, je to tam tak v tom Bhútánu, že se vždycky všechno vyřeší? No rozhodně, tak tady ta tvoje příhoda mě připomněla vlastně naši příhodu, kdy se opravdu všechno vyřeší i tak, že ty lidi mají na nás radary a oni mají tu společnost tak hrozně semknutou, vlastně trošku jinak než na tom Islandu. Ti Islanděni jsou fakt jako praktici, tak jak jste tady ukazoval ty gesta, tak jo, ono to tak je. Prostě oni nemají ten small talk, jakože budeme se bavit tady o prdu s kuličkou, ale prostě fakt jdeme k věci, ano, našel se klíč. Bhútánci tyto mají takový jako hodně tu komunitu provázaní a my jsme takhle jeli za naši bhútánskou kamarádkou, ona nás navigovala, kudy máme jet, takže jsme měli popis té cesty a v Bhútánu ještě důležitá věc, nefungují Google mapy, většinou prostě vás zavedou někam úplně do kša, takže je dobrý se ptát místních a oni vám pak kreslí ty mapičky, jako fakt vyloženě vám to tam takhle zakreslují, kudy máte jet. No a my jsme jeli tak, že jsme projeli takhle mostek, zabočili jsme někde kolem nějakých baráčků dál do lesa a teďka mě volá ta kamarádka, ta Karma, říkala, Kristýno, jedete špatně. Říkám, jak to? Jsi tady někde, nás tady vidíš? Ne, nevidím. Říkám, tak Ježišmarja, jak to víš? No, protože sousedka mi volala, že jedete špatně. Říkám, a jak víš sousedka, že jsme tady? No, protože... Ježišmarja, o vás ví tady úplně všichni, jste bílí. Její sestřenice přece říkala, že vás potkala. Přesně tak, takže takovýma radarama, oni Bhútánci mezi sebou komunikují úplně jako stromy nebo houby, prostě jak jsou tam propojený, tak všichni ví o všem a vždycky se takhle navzájem pomůžou, takže stejně jako Islanděni v tomhle. To je hodná vize, jak třeba stojíš v obchodě, že jo? Ty si něco koupíš, zazvoní mobil a ten je, to si nekupuj. Ty už jsi zase v hospodě. Jdi do jiný, tady to není dobrý. Takže opravdu se dá říct, že ten Bhútán, když jste tam, rok si tam strávil, to znamená, novinářská otázka by byla, a zažila jsi tam něco nepříjemného, něco divného, něco takového jako, co by, nebo takhle. Matouš si chystá mikrofon, takže bude říkat. Už mám dokončí dotaz. To je ten dotaz, jo. Jestli taky teda v této požehnané zemi krásné, mohlo nastat něco, kdy člověk se cítil v úzkých, nebo bylo mu do breku, nebo měl pocit, že se něco nepovede. Stalo se nám, bylo to v Bhútánu, ale ne s Bhútánci. My jsme tam zvali naši rodinu, což jsme tam na chviličku mohli, protože jsme tam byli dlouho, ale zvali jsme ji tam tak, že museli přijet jako turisté. No, měli trošku nějakou výhodu, ale prostě si to museli zařídit přes tu agenturu, co se tam prostě vám vyřídí ta víza. No jo, jenomže to je naše agentuře toho kamaráda a jeho bratrance samozřejmě, tak oni jim někdo se vloupal do e-mailu a poslal nám jiný údaje, kam máme poslat peníze. Takže já poslal mnoho peněz někam, kam jsem neměl, aby se tam mohli dostat. Takže to je ta nepříjemná zkušenost. Ale co z toho přišlo? Já jsem na toho Bhútánce byl tak nějak evropsky naštvaný, protože jsem poslal peníze, kam jsem
prostě mnoho někam do Kša. No jo, ale my jsme se pak potkali úplně jako na křižovatce v jednom městě. My jsme jeli jedným směrem, on jel druhým. No a první co, tak on mě šel obejmout. Přestože jsem hodinu předtím na něj byl ošklivý, tak on mě šel obejmout. A jsou z nás ještě mnohem větší kamarády, než předtím, co se nám to stalo. Takže... A jak to nám dopadlo? Peníze prostě už byly ztraceny? Pozor, to je to kouzlo Butánu. Ty podvodníci si je z toho už to nevyzvedli a já jsem je dostal zpátky. To jsou podvodníci. Tak oni si to ani nevyzvedli. Takže oni si tam z nás podvodníci dělají dobrý den. A to nebyli butánští podvodníci. To byli čínští podvodníci. Čína je trošku asi jiná než ten Bután, bych řekl. Je úplně jiná. Hele, a Bután jak je malinký nebo veliký rozlohou? Když asi to... jako Morava. Jo, jenom. Aha. A ona ještě specifikum je, že jak jsme se bavili o té největší neslezené hoře, 8000 metrů. Tak on je úplně ne. Tak dokonce Bután má i místo, které je nula nad mořem. Ona je obrovský, ten Bután je obrovský strmý. Znamená, na jihu žijou sloni a na severu by vám byla zima na zmrznutí. A žije tam asi 700-800 tisíc lidí, z toho tak 200 tisíc v hlavním městě a zbytek po těch vesnicích. Takže malinký stát. A jak to tam je, taková ta náladička venkov versus město, nebo jak je to vnímaný? Jo? Jakože u nás často jsou takový různý rozmanitý předpojatosti, předsudky v tom, jo, to jsou z toho Vidláková, jako tohleto. A jak to tam mají? To si nemůžou dovolit z toho hlavního města, protože oni na těch vesnicích mají všichni tetičky, babičky a oni by dostali za uši, kdyby něco takového říkali. Že jo? Takže ta, samozřejmě, tak asi ty na vesnicích se o těch v tom hlavním městě Timpu říkají, že jsou to takový kariéristi, ale je ten rozdíl tam mnohem menší. Prostě Timpu je pořád, to je takové centrum města, kde je teda zastavíno, ale jedete, nebo dojdete 15 minut dál a tam už jsou ta rýžová pole, takže to je pořád taková větší vesnice. Promiň. A pořád tam chodí krávy takhle běžně na ulicích, na křižovatkách. Konce tygr tam přišel jednou z hor do Timpu. No a jak to probíhá, když přijde tygr? Zastřelili ho? To by si Budánci samozřejmě nikdy nedovolili. Oni nezabíjí žádná zvířata. Dokonce mají vždy jeden den v týdnu a jeden měsíc v roce, kdy se ani maso nesmí prodávat. Všechno maso, co v Butánu je, tak je importované z Indie, kde ho taky Indové nesmí zabíjet, takže to tam zabíjí indičtí muslimové, což není tak důležitý, ale prostě i to náboženství tam nedovoluje. Stejně jako buddhismus, tak hinduismus jim vlastně tohleto vůbec nedovoluje. A takže tygra, on prý přijde do města jenom ve chvíli, kdy je nemocný. To znamená, oni ho šli ošetřit, rozhodně ne zabít, rozhodně nic ani vyhnat, oni ho šli ošetřit, protože tygr proč by šel do města, ono je mnohem líp venku. Takže oni vědí, že prostě když něco takového stane, takže je chvíle na to jít ho zachraňovat. A tygr se nechá ošetřit? Tygr už se, tak on přijde, protože mu asi něco ho trápí, takže se nechá, asi ho uspí, teda asi ho nepřijdou kočičko, a jako to by asi nefungovalo, ale jako ho asi uspí a teda ho vyléčí a pak ho vyvezou někam do té zpátky, do té divočiny. On vlastně, pardon, on ten národní park, kde ty tygři jsou, tak on začíná asi 15 minut jízdy za Timpu, takže on to ani nemá daleko. A je, panuje třeba, mě říkala jedna Číňanka, že až tady v Evropě pochopila význam slova úzkost. Že neznala jako úzkost, to slovo, ten termín, jakoby, že to tam nebylo pro ně srozumitelné, jako co to je. Jo. Dneska už možná to vědí Číňani, co to je úzkost, ale tehdy to neznali. Jestli tam mezi lidma, jako cítíš, když mluvíš o tom, že se teda nebojí tygra asi, nebo nějak to chápou, že on je, na ně nebude útočit, že jo? Asi nesledují takové ty filmy, kde to zvíře sežere každého druhého člověka, který ho potká. Jestli je tam nějaký strach, takový pocit něčeho, nebo jestli opravdu je tam ta dobrosrdečnost, taková vřelost? My jsme tady tu otázku, přesně tohle, dostali na jedné z našich přednášek teďka nedávno. Jeden se nás zeptal z publika, no a čeho se vlastně Butánci bojí? My jsme nenašli odpověď. Zatím ne. Oni se opravdu zdají prostě velmi vyrovnaní. Že ten život, tak jak ho vedou v rámci těch kolejí toho tibetského buddhismu,
tak je učí prostě všechny ty základní pravdy pro to, aby žili ten moudrý a vyrovnaný život. A oni teda neopouštějí nějak svoji zemi třeba, že by šli studovat nebo... Studovat odcházejí, ale velmi často se do Butánu vrací. To znamená, třeba oni dokonce mají speciální stipendia, kdy nejlepší studenti jsou opravdu vysíláni na nejlepší univerzity světa. Mm-hmm. Cambridge, Harvard, Oxford. Mnoho absolventů jsou Butánců. Mm-hmm. Tak oni třeba nazbírají ještě pár let zkušenost někde ve světě, ale pak se všichni vrací do Butánu. A čím, co je tam předmětem obživy teda v tomto prostoru? Turismus. Mm-hmm. Mají tam obrovské hydroelektrárny, to znamená ty jejich divoké řeky, to je jejich, ta jejich příroda jim vlastně dává tu obživu, protože oni tu elektřinu vyváží do Indie. Aha. A není tam žádný průmysl, nic se tam netěží, dřevo se tam netěží, jsou to prostě hydroelektrárny, turismus a farmaření. Mm-hmm. Tím tam, z toho tam vlastně ty lidi pak žijou a mají tam ty bioprodukty, co oni vlastně ani nepoužívají často pesticidy, nebo ty pesticidy, nebo jak se to, tady ty hnojiva, že prostě se snaží ty své lidi živit tím nejlepším, co můžou. A zároveň jsou obrovsky manuálně zruční, takže tam často vytváří, tkají tam takové krásné jejich národní oblečky. Skoro jak tady. Jo, to je podobný, ten národní obleček je podobný tady tomu ubrusu. Tohle je od Aztéku. Tak mají Aztéci něco podobného s Butánci, takový vzory prouškatý. A takže ty kiry tam tkají ty ženy klidně několik měsíců a každá žena v té rodině ví, jak se to prostě všechno poskládá, ty nitky, aby to bylo pak nádherný. A zároveň vyřezávají ze dřeva všechny ty ornamenty na těch chrámech. Takže ty penisy. Přesně ty penisy, malujou tam ty penisy a všechny ty posvátné místa a milující se páry božské někde na stěnách, takže je to tam takový velice malebný, dokonce každá stavba v Butánu musí být postavená v tom jednom stylu. Aha. No, to je zajímavý, chudáci architekti, že jo? Jak je to tam s tím, čemu my říkáme umění? Jakoby třeba malířství, hudba, jestli tam někdo vystupuje pro ostatní na nějakým jevišti? Oni tam mají tradiční řemesla, které se tam učí na speciálních středních školách, kterých je asi 8, řezbářství, malba, šijou takové speciální boty k těm svým úborům, k těm svým slavnostním kirám a go, což jsou ty národní úbory mužské a ženské. Potom je tam právě malba a několik... A nějaké tance tradiční? To jsou ještě speciální náboženské tance, co se v každé oblasti Butánu jednou ročně dějí. To celá vesnice, celý ten, ta oblast vlastně má prázdniny, zavřou se všechny obchody a všichni lidé jdou sledovat tyhle ty náboženské tance, kde mniši si nasadí masky, oblečou se do úborů a vlastně tančí příběhy toho, jak ty lidé po tom, co zemřou, jak koho mají následovat, aby se dobře znovu narodili. Aha. Někdo volá? Nebo štěkl pes? Co? Nebo jsem měl halucinaci? Někdo vzdychnul. Mě tam jako zaslech takový zvuk. A buď někdo jako omdlel, nebo... Ono to bylo něco mezi dávením a jako úžasem. Proto jsem si to udělal ten pes, jak tam sedí. Tam je úžasný pes totiž. Je stále v sále? No ten je krásný. Sedí tam prohlíci všechny ty diváky, to množství, že jo? Ale byl to on nebo ne teďka? Tak budem doufat, že to byl údiv a ne omdlení. Taky to mohl být hlas z hůry, že jo? Ale možná to byl hlas, který říká, že máte nějakou otázku někdo. Já se rád skutečně mám. No. A byl jste to vy s tím údivem? Proto je potřeba tu řeku zahradit a tu řeku vlastně trošku zabít. Tak mám dotaz, jestli ta vodní elektrárna v Butánu řeší nějak jinak tady ten problém, jako taky je zahrazená. Já položím to ještě na mikrofon pro jistotu, pro ty, kteří by to třeba neslyšeli. Otázka je na ty vodní elektrárny, protože vodní elektrárna potřebuje tu řeku nějak přehradit a už se tam vytváří tím pádem nějaký napětí, jakýsi, že jo? Jakýsi problém, jak to tam mají řešený? Tak je to bohužel tak, jak říkáte. No, oni sice těch řek mají hodně, proto aby ten národ uživili, tak prostě tři z nich jsou takhle přehrazený a jsou to... Já nejsem
inženýr tohoto typu, ale když jsme ty stavby viděli, tak to v zásadě vypadá tak, že nad tím je ta voda hodně divoká a potom je klidnější. Takže bohužel tohle to se tam děje, ale v rámci toho, aby tam... Oni jsou CO2 negativní zemí, vzhledem k tomu, že té elektřiny tam opravdu vyprodukují hodně a zase tolik jí nespotřebují. Ale tohle je asi taková daň. Takže bohužel ano, pak jsou teda klidnější ty řeky, ale ono je tam opravdu hodně. Oni vlastně, jak jsem říkal, tak na tom severu země, tak tam je ten himalajský masiv a z toho opravdu teče mnoho a mnoho řek, tak tři takhle velký projekty tak tam zahradili. A jakou používají turbínu? No ne, proč se ptám? Protože existuje Schaubergova turbína a ta je postavena tak, aby nezabíjela ryby. Aby mohli jí proplout ryby. Jo, Viktor Schauberger, genius, se zabýval vodou, to byl specialista přes vodu, do dneška ta rodina v tom pokračuje, a on právě vytvořil turbínu, kde dbal na to, aby to mohli proplout ryby prostě. Takhle jednoduchou věc by člověk řekl, že to člověka napadne, že jo, takhle. Ale málo kterého výrobce turbín to asi napadá. To já nevím, co používají, ale máme v Čechách jednoho inženýra Čecha, který tam jeden z těch projektů pomáhal stavět. Takže já doufám, že to v rámci jejich filozofie bych řekl, že na to mohli hledět. Oni jsou k tomu nejpovolenější, aby něco takového řešili. Jako můj příběh z treku, kde jsem šla se dvouma butánskýma kamarádama, byl ten, že oni vzali vodu z potoka a já jsem ji chtěla ohřát na ohni a ta voda byla nějaká divná, mě se nějak nezdála a oni koukali, hele, jsou tam nějaký breberky, tak to musíme vylít. A tak jsem říkala, jo, jasně, tak to vyleju tady prostě zpátky vedle ohniště to vyleju. Oni, ne, tu vodu musíme vzít a dát jí zpátky do toho potoka. Tak zase vzali tu vodu a odnesli teda do toho potoku a říkám, a proč to nemůžeme vlít tady hnedka? Tak to nedává smysl, že jo, ten potok tam byl prostě pár desítek metrů. No, protože tam jsou ty živočichové, že jo? To prostě jako neexistuje, aby se vylela jinde, než odkud oni pochází a oni patří tomu potoku. To je prostě, jak kdybys někoho unesla a už ho nevrátila na to původní místo. Takže oni takhle laskavě přistupují k tomu životu. To mě zajímalo, kdyby Butánci řešili, to je moje taková jako utkvělá otázka. Co dělá moucha, kterou já odvezu v autě? Ona nechce vystoupit, ale jo? Já ji pořád domlouvám, říkám, tady máš stažený okýnko, vypadni, ty tady bydlíš. Ona nechce jet, tak ji říkám, tak chce jet, tak jede. A teď třeba odjede do Chorvatska, že jo? Tam otevřu okýnko a ona... A já si kladu otázku, co tam dělá? Jestli jako navštíví tam známý svoje mouchy, nebo jestli letí zpátky do Čech, nebo tam zemře, nebo co to vlastně, jako co ta moucha... Co si počne? To by mě ohromně zajímalo. Jestli vůbec bzučí chorvatsky, viď? No ne vůbec, ale chápeš to, podle čeho se tam orientuje. Najednou moucha vystoupí v Chorvatsku a teď si, ano, my máme ty svoje všechny jako přístroje a chytristiky a mapy a víme tak, jako kde jsme, ale třeba tvorové, jako jsou velryby, že jo, se pohybují v moři, nahoru, dolů, doprava, doleva, dopředu, dozadu, podle nějakého svého instinktivního radaru, což velmi právě třeba demolují vojáci, že jo, s těmi všemi svými nesmyslnými zařízeními podmořskými a vyosujou ty velryby třeba do situace, kdy oni nevědí, kde jsou dezorientovaní. Jo, protože to si to musíme představit, jak tam někde v tom nekonečném oceánu někde se pohybuje něco a ví, kam jede, odkud kam a najednou to neví. Najednou dostává nějaký tam signály, frekvence, které jí matou a dokonce tvrdil Milan Jeglík, který jsme tady dělali dušika, že oni potom právě vlastně zahynou na té mělčině, protože hledají pevnou oporu, protože nevědí, kde jsou, protože jsou dezorientovaní a proto vyjíždějí na tu mělčinu, aby se někde jako zachytili, orientovali a vůbec ukotvili. Jo, takže to je ta moucha, že, co ona dělá, kde je, podle čeho ona se orientuje. A takhle to mají i ty psy, že jo? Když oni vlastně někam přivedete, tak oni se rozběhnou na severojižní směr. Já vím. Až pak začnou zahybat. A my jsme si to teď právě vyzkoušeli, protože v Norsku, kde teď na zimu jsme, tak máme i psa našeho Itu, tak on právě
tam jsou mlhy, tak večer si jdete zaběhat na běžkách a ono je mlha. Tak už ty cesty nevidíte, ale on naprosto bezpečně. Mlha se řídí se na severojižní směr a běží k chalupě, kde je žrávo. Jo, takže já běžně říkám, i to běž, já nevidím nic a vím, že ty mě dovedeš. Takže on fakt takhle kličkuje, než se řídí a pak prostě mě dovede. To je velmi zajímavý, na to se dělal takový průzkum, že vzali psy, odvedli je někam a teď je nechali, ať se psi sami vrátí na to místo, ze kterého se vycházelo. A zjistilo se, že je několik stylů a ti mladší psi jsou takový úzkostnější a chodí po své stopě pachovi. To znamená, oni se vracejí po té cestě, po které šli. Ale staří zkušení matadoři se právě rozběhnou severojižním směrem po poledníku. Chvíli tak jako se kalibrujou nějak záhadně. A pak už běží přímo na to místo, odkud přišli. Pak jsou psi, kteří zabloudějí. abychom to nevynechali. To jsou takový ty přešlechtěný, takový ty, co by potřebovali GPSku, že jo. K tomu je příběh z Japonska. My jsme tam viděli právě, my jsme je překřtili na japapsy, protože japonští muži a ženy často mají psy jako své děti, ale to do takové míry, že je mají oblečený do oblečku s volánky a vozí je v dětském kočárku. Dokonce mají takový ty fotokoutky pro psy, kde jim opravdu dají sukínku s kamírama. A kojí paní toho psa? Kojí ho? To mě zajímalo. To jsme neviděli, ale příště se určitě zeptám. A když já jsem se je fotila, tak ona to brala tak, jako, že to je podsta. Já jsem se je fotila jako bizarnost. Ale oni to vůbec nevnímají jako bizarnost. Oni to mají jako běžnou součást toho, když jdou na procházku, takže se teda tu čivavu nějakým způsobem takhle vystrojí. Ale to ještě jde, to je živej tvor. A teďka, že byl ten článek, jak ta paní, která si za manžela vzala hadrovýho panáčka, ona nemohla najít kloudního partnera, chlapi se jí zdáli takový jako pitomý, takže snad si ho sama ušila, nebo co? Pak měla s ním obřad, takže jsou manželé tady s tím panáčkem a ona s ním má děti, hadrový, jo? A teď má několik jako tyhle těch dětí a teď, prosím tě, porodila dvojčata paní, jo? A opravdu fotka jako z porodnice, tam ty doktoři jsou, ona má nějaký ten čepec, do toho tam má ty dva hadroví, jako je drží, nevím právě, jestli je kojí, a ona má problém, že třeba jednoho hadrovýho syna jí unesli únosci a chtěli výkupné, no prostě, a takhle žije ta osoba. To už se mi zdá trochu moc, ale... A jaké národnosti? Já ti, člověče, nevím, z jaký země to bylo. Já jsem viděl ty fotky a ten článek, jsem si četl jen tak letmo, mě to lidi posílají, že jo, takový tyhle ty bizárie. Tak jsem si to tak, a fotka krásná, paní tak hrdě tam porodila ty dva panáky. A mně to zní dost japonsky. Mně právě, tak já si myslím, že Japonci by se mohli inspirovat. Že by to bylo v Japonsku. No vlastně můžeme takhle i přeskakovat, proč by ne? No jasně. Protože řekněte takhle, dejte nám přehled, které země teda jste navštívili, nebo které jsou zpracované už v těch knihách. Jo, tak ta první cesty za štěstím je Bhutan, Izrael, Island, a ta cesty za štěstím 2 je Norsko, Arménie a Čína, a ta, co máme s Matoušem, naše cesty za štěstím, to je ta nová, tak to je Japonsko, Turecko a Kostarika. A vy žijete v Norsku? Teďka jo, protože je tam spoustu sněhu a my máme rádi freeride, tak jsme tam v horách a pořád se kloužeme. Prosím tě, já jsem četl nedávno, že byla nejstrašlivější vichřice. A oni to vůbec neřešili a mně to přicházelo jenom od Čechů vždycky. Kristýnko, jsi v pořádku? Co? No, proč? No, řádí vám tam vichřice. Říkám, jo, tak je tady vítr, no. Norové si nevšimli, že měli nejstrašnější vichřici za posledních, já nevím, 300 let nebo kolik. A oni to nezaregistrovali, trošku foukalo, no. A ty jsi žila teda v těch zemích, no ještě, aby máme trošku přehled, takový jako, na co se můžeme ptát, jo. Takže rok jste žili, nebo jsi žila v Bhutánu, částečně s Matoušem. Asi tři čtvrtě roku ty jsi tam byl v Bhutánu. A jaký porce trávíte v těch ostatních zemích? Tak vždycky to bylo minimálně čtvrt roku, ale třeba v tom Norsku jsem dohromady žila asi 3 roky, možná víc, a Matouš se pak ke mně přidal později. Mm-hmm. Aspoň čtvrt roku. Jo, určitě, protože vlastně, když se těch lidí ptám na to, jak se jim tam žije a co jim dělá tu radost a smutek a prostě jdeme do hloubky a cestuju tam, poznávám tu kulturu, tak to chci poznat nějak solidně, že jo. A s jakými lidmi takhle rozprávíš, jako se všemi možnými vrstvami? Se všemi, jo? Všechny beru. Se s tak nějakými takovými starý, mudrlami, mladý, kulatý, hubený, zelený, oranžový, všechny. No a co jsi z toho jako vydestilovala? Jakoby společného, takovou nějaký svůj pocit, svou odpověď o této planetě Zemi. No, protože ono se to může různě lišit, ale myslím si, že úplně taková ta esenciální spojitost je to, že nezávisí až tolik na tom, kde a s kým jsme,
ale na tom, kým doopravdy jsme. Protože prostě to štěstí vychází zevnitř, že jo. Takže to je ten destilát, úplně ten hlavní. Ale oni ty země jsou zajímavý v tom, že některý se překrývají v tom, co je pro ně jako úplně to největší, taková ta esence toho štěstí, ten pilíř, jo? Že právě Bhután tam staví tu spiritualitu, ten tibetský buddhismus, ale pak jsou země, jako je třeba Norsko, nebo Island, nebo Kostarika, který vlastně tu spiritualitu prožívají a skrz to napojení na tu přírodu, že oni tam nemají teda tu filozofii toho buddhismu, ale mají tam tu filozofii úctu k té planetě. A to, že třeba ti Kostaričani říkají, že proto, aby se napojili na něco vyššího, tak nejdou do kostela, protože přece jenom ti Španělé tam kdysi přitáhli a toto náboženství, ale většina z nich jde prostě do té džungle a tam je ve spojení. Stejně jako to dělali ti šamani kdysi dávno a stále to dělají, tak to dělají i ti další Kostaričani, stejně tak Norové, tak oni jdou na ty běžky a pro ně je úžasný a taková jako oslava toho těla, že jim to fakt funguje a každá ta země dostala nějaký atribut síly a pro Norsko je právě úžasný atribut síly těla, jo, že a oni jsou neskutečně vysportovaní a v tom vlastně je i to jejich štěstí, ta kombinace toho těla a té obrovsky volné přírody. Ukázka? Můžu. No, můžeš cokoliv. A Norové milují pohyb v přírodě za každého počasí. Trocha námahy, deště, ani vánice nikdy neuškodí, ba naopak otuží tělo i mysl. Pro dlouhé přejezdy hor vymysleli Severani tažné boby, takzvaný pulk, které se popruhem upevní v pase a táhnou je za sebou na běžkách. Obvykle v nich mívají dítě či náklad, případně dítě i náklad. Jednou jsem na běžkách předjížděla do kopce vytrénovaného norského důchodce. Byl to jeden z těch starých běžkařů s neuvěřitelnou fyzičkou, kteří se kolem mě dvakrát odpíchnou a zmizí. Jinou síla těla na severu s věkem neuvadá a i když sportuji sebe víc, nemám šanci staré sněžné vlky předehnat. Tenkrát to ale bylo jiné. Muž mi nestačil. Překvapeně jsem se na něj otáčela. Jste v pohodě? Zavolala jsem na něj. Jo, jo, jen tady na bobech táhnu dva akumulátory na chatu. Nemám tam elektřinu, tak se lobotím s bateriemi. Jedna má 40 kilo a táhne mi na 80, tak už nemám tolik energie jako za mladá. A moc mi to se zátěží nejde, odpovídal zadýchaný stařík. Tak já vám pomůžu, pohotově jsem se nabídla. Kde pak? Moc děkuji, mám to i jako trénink. Své akumulátory si musím odtáhnout sám. Usmál jsem už. Je pravda, že v Norsku... Prosím? Zase mám halucinace. Je pravda, že v Norsku je to tak, že vlastně oni nezamykají ty domy. My taky nezamykáme. Já a, že, no, ale... a že tam bývá takový vzkaz jako pro náhodného návštěvníka, káva je tam, tady je to. A hlavně počkejte na nás, abychom si popovídali, jako neodcházejte brzy. Je to tak? A, ano, a dokonce naši kamarádi říkali, že vůbec neví, kde mají klíče od domu. Že prostě... A pět let naši kamarádi, prostě on říkal, já tady bydlím pět let a nikdy jsem žádný klíče neměl. Ani neviděl. Ale oni tam mají dokonce některé ty vesnice nebo ty města, tam mají prostě veřejné chaty, kam vy přijdete, ani to nemá klíč. Jediné, co se po vás chce, abyste nasekali to dřevo, co vy tam stopíte, a jinak a necháte to čisté, tak jak to má být. Ale jinak za to nic neplatíte a je to prostě v rámci takové jako veřejné služby, nebo jak to říct, tak prostě takhle můžete vyjet někam do hor a tam prostě vesnice spravuje svoji chatu, co tam postaví. To oni tam postaví třeba tak, že tam to dřevo přivezou vrtulníkem. Tak to není jako chatička, že by se to rozpadalo, to je krásná chata. Ale jenom prostě, jako, aby se ty lidi měli krásnější, tak takhle fungují tam třeba i chaty prostě naprosto veřejné. Kdokoliv tam přijde, tak si otevře, uvaří, někdo tam přijde jenom na hodinku, udělá si tam čaj, někdo tam přespí, protože je tam třeba 6-8 postelí, kde lidi můžou přespat. Takhle to tam prostě funguje. Já vím, jak mě překvapilo ve Švédsku, když jsem se vydal na takový výlet lodí někam ze Stockholmu na nějaký jeden z těch ostrůvků tam okolo. A překvapilo mě, že vlastně okolo domků nejsou žádný ploty. No.
vůbec takový nic jako tam není. Jo, byl tam třeba 2-3 domy, takový jako hodně, jako vypadaly drahý, že tam okolo plot byl a nějak dokonce chlapík to tam nějak natíral, ale jinak bez plotů. A říkali mi, že ale není zvykem jako lézt k těm barákům až, jako aby člověk jen tak chodil a zvědavně tam jako načumoval do oken, to zase ne, že je takový jakoby zvyk, úzus, že člověk se pozdrží v nějaký takový vzdálenosti pocitový od toho domu. V Norsku to funguje tak, že vlastně vy můžete přespat kdekoliv v Norsku. Prostě není to nějak regulované, kde chcete postavit stan, to můžete. Jediné pravidlo je, že byste měli být 150 metrů od nejbližšího domu. Mm-hmm. A pak samozřejmě některé pole jsou prostě ohradou, ale to není ohrada pro lidi. To je ohrada, aby neutekly ovce. Takže normálně vy si prostě otevřete dveře, chcete někde přejít, zase je zavřete, aby jim neutekly ty ovce, ale prostě to je úplně standardní, tam prostě vedou cesty, stezky, lesama a někde je prostě, tak buď tam mají schůdky, že přelezete ten, že přelezete ten plot, anebo klidně si prostě otevřete, ale takhle to tam prostě funguje. A běžkaři, protože já vím, jak tady začali trpět běžkaři právě těma různýma elektrickýma drátama, který ohrazují nějaký území tam, kde byli zvyklí běhat po těch loukách, tak se to ohrazuje hodně a oni tam jako nemůžou běžet. Jak to tam je? Je tam no já si myslím, že v podstatě by se mohlo přeběhnout celý Norsko na běžkách. Jako fakt. Protože tam je obrovská síť těch běžkařských tras a vlastně od nás, co jsem třeba jela, tak můžu jet stovky kilometrů na sever a pořád jedu po té běžkařské trase, aniž bych musela nějak vystoupit. Stovky kilometrů. Hmm. Vlastně tam ještě pod Hamarem to začíná, jede to až po Rondáne. Od Trondheim by se dalo asi dojít na běžkách. Jako fakt. No jo, ale jak je to s těma dětma v tom Norsku? Jak jim tak berou ty děti, taková ta divná společnost? No jo. No oni, když jsem se s nima bavila tady na téma děti, tak říkali, že s nima hrají ten curling, ten sport, jak si zametáte ty cestičky před sebou, tak takhle, že zametají dětem tu cestičku, aby měli co nejkrásnější. A vlastně teďka ta mladá generace je tak, že vlastně má všechno naservírovaný. Jo? A to, co jsme se s nima bavili, tak oni i ti malí nám říkali, že si myslí, že to není úplně dobře. Protože když nemají žádný překážky, tak vlastně jako nemají ani žádný výzvy a mají tam všechno zametený a všechno naservírovaný na zlatém podnose. A jestli tam kradou nebo nekradou děti, tak... Ne, já myslím takovou tu, jak se to jmenuje, ten... Taková zvláštní vlastně jakoby soukromá společnost, která vlastně jakoby funguje státně jako podpořená nebo tolerovaná a vynáší nějaký rozsudky nad tím, že kdo se nestará správně o dítě a dokonce ho jako zabaví, to je případ český paní, že jo, který se tam stalo a tam, to je nějaká taková jako prapodivná organizace z toho, jak jsem to tak vycítil. Ne, že tak jako mluvíme o tom štěstí, to Norsko je nádherný, krásný, všechno je pěkný a do toho takováhle zvláštní organizace, která tam bdí nad správnou výchovou. To tam je, no, ty případy existují samozřejmě i v Norsku. Otázka je, jak to ty média, jak si pootočí, jaký ten pohled je asi prostě upravený nějakým médií. Takže určitě je to jako téma. Asi rozhodně to není tam takové téma, jako jsme třeba měli my tady, ale oni vlastně nahlíží na děti, jako by byli dospělí, to znamená se všemi právy a povinnostmi, takže asi i ty rodiče třeba mají prostě specifickou tu výchovu. To je ten curling. Prostě radši jim to umetou, než že by se třeba byli tak vychovaní. Ale já nevím, jak hluboce do toho zabíhat, protože to je prostě... To se ptám jenom čistě věcně, že tam žijete a jestli teda vy sami jste se potkali s tím, že by nějaká rodina si na tohle to stěžovala, že by měli nějaký problém. Spíš ne. A tak naše kamarádka tam pracuje a řeší tam prostě věci, že někomu vezmou dítě, když matka je alkoholička a nemůže se o to dítě starat třeba, tak o to dítě se pak starala ta kamarádka. Oni to Norové, jako myslím si, že je to daleko větší téma pro nás Čechy, protože to proběhlo tehdy médií, než pro ty Nory. Jasně. Má někdo otázku? Vyplynulo něco? Ano, tady. Já bych se ráda zeptala, podle čeho jste si vybírali ty země?
A podle čeho jste si vybírali ty země? Dobrá otázka. Tak je to hodně směs intuice a takového sorského uvažování, protože úplně na začátku, než se ještě ke mně připojil Matouš, tak jsem vždycky chtěla nějakou zemi, která bude taková jako šťavnatá, aby tam byla k tomu ještě země, která bude kontroverzní a ještě něco takového jako úplně zase z jiného soudku. Takže aby to bylo takový velice pestrobarevný, aby vždycky ta esence štěstí vyšla hezky u té trojice najevo. Aby to nebylo jenom o té cestě po tom růžovém obláčku, ale aby to bylo i o tom, že člověk vlastně může nacházet ty své radosti i tam, kde třeba může být i tma. Možná, že tady by se nabízela Izrael, že jako zem no, no. Komplikovaná nebo ne úplně rozhodně. Snadná. Nebo Čína, že jo. Nebo to Čína, tak Čína je obrovská, že jo, tak no. Tam je to asi úplně na průzkum takovej nekonečnej. Ale co je z toho Izrael, jste si přinesli? Hele, Izrael, ku podivu, má toho strašně moc společného s Butánem. Mm-hmm. A v takovém úplně jako zase trošku z jiného úhlu pohledu. Ale jak Butánci jsou hodně koncentrovaní na to, aby žili tady a teď, aby žili ten svůj mindfulness, aby se radovali z té přítomnosti, tak vlastně ti Izraelci mi říkali, že to mají stejně. Ale proto, protože jinde už to jít nemusí. Když tam prostě přiletí raketa, tak teda se schovají a teďka čekají, že jo. A když teda tam mají chvíli klid, tak mají ty svoje tance a oslavy a hostiny a prostě pojímají to ve velkým, protože teď je ten prostor se radovat. A vlastně je to podle mě i takovej ten princip té pomývosti. Když Butánci myslí několikrát denně na tu smrt, tak vlastně v té Izraeli to mají taky nějak tím způsobem zpřítomněný každý den. Mm-hmm. Takže díky tomu, že si uvědomujeme tu pomývost, tak o to víc potřebujeme žít tady a teď. A to mají právě i v tom Izraeli. No jasně. Nebo Japonci, že jo, zemětřesení. Vlastně no? Neustálý pocit, takový záhadný, nahuštěný obrovský množství lidí na vlastně malých územích, který se tak jako můžou zatřást, otřást, trošku, nebo nějaká tsunami tam rozmetá ty obydlí a pořád tam jsou, že jo, jako městsky fascinují ty lidi, kteří jsou u těch sopek a nebo jdou tam odsad. Nebo co žijou v oblastech těch hurikánů, že jo. A ty hurikány jim odnesou baráky a oni zase jako postaví ten dům a zase tam jsou a prostě neodejdou, že jo. Člověk by řekl, tak ať jdou někam, kde to je takový bezpečnější, ne? Větší klid. Ne, tam pořád jsou. Jo. Tak to je i takhle v Kostarice, tak oni se tam naučili žít s těma různýma divokýma zvířatama té džungle, takže prostě nám říkali, jo, ráno jsem stoupnul tady, no, jsem přišlápl a stoupnul přes smrtelně jedovatýho hada, se mi tam válel na zápraží, jo, a jako berou to jako, že tam byl králík, jo, takže takhle to spodobňují s těmi hady, že to berou jako, že to je úplně běžná věc, jo, nebo že tam potkávají nějaké další a různé kočkovité šelmy, které teda bývají velmi divoké, takže a když my jsme tam chtěli jít pozorovat želvy na jednu pláž v noci, tak nám jenom říkal, no a kromě želv tam můžete pozorovat ještě, co tam bylo za tu kočku? Pumy. Že tam chodí pumy na tu pláž. Říkám, aha, a to mi říkáš, jako, ať si dám pozor. Ne, že, jako, že se tam s nima můžete potkat, že to bude koukat. Super, že se koukej, že tam bude puma, že oni tam chodí baštit ty želvy. No takže pozor, ale tohle... Ne ty lidi, ty tohle pumy. Tohle to taky stojí za zmínku, protože o tom tady mluvil Milan Jeglík. A mluvil o tom, jak byli také na pláži a pozorovali tam jaguára, který tam procházel. A on byl úplně v pohodě, jaguár. Mohli si ho jako vyfotit, on si tam párkrát prošel. A pak si nesl v hubě, v tlamě želvu. Hmm. A takový to jednomyšlení by řeklo chudák želva, že jo? On tam chodí, je tam vyžírat, měli bychom toho jaguára vyhnat. Jenomže on vysvětloval, že jaguár, který tam chodí a značkuje si to území, způsobí, že tam nepřijdou ty malí predátoři, kteří by žrali ty vejce těch želv. A že ten jaguár chrání ty želvy tím, že tam jako nevpustí ty, co by žrali ty vajíčka, takže tam se ty stovky vajec můžou vylíhnout a jaguár si za to občas vezme jednu želvu a prostě už si odnese a schrupne jí, ale vlastně je chrání z určitýho pohledu. A to jsou právě ty pohledy, které mě nesmírně baví. Ty pohledy, kdy něco tak jako vypadá nějak na první pohled, ale když se podíváš do těch souvislostí, do toho přediva, tkaniva, přírody, tak najednou zjistíš, že to je zase všechno trošku jinak. Máte něco takového, co by, jo, takový to, že něco na první pohled nějak vypadá, jste v nějaký zemi, říkáte si, tohle je divný, co tady dělají, nebo proč to dělají,
A najednou to dá smysl tím, že se dozvíte, že to je nějaký zvyk, který oni držejí z nějakého důvodu, a najednou se dozvíte krásné vysvětlení, které ale není očividný. Jo, tak třeba v Japonsku, tak to je úplně země bizarních pravidel, jo, a teďka já nejsem moc na ty pravidla a Matouš teda, jo, takže ten tam měl výhodu. A teďka mě úplně napadá jedna ukázka, ale to je krátká, já vám to přečtu, a to je takový model toho, že ono to fakt nedává smysl, a teda aspoň mě. A Matoušovi ano. To může dávat, no, jo, už to nic neznamená. To mě vždycky péruje za všechno. Ale já to asi nenajdu. Tak nic. Ale máš tady založeno těch ukázek? Že jo. No, už to mám. Máme už to. Mám, už to mám. A nikdo, s kým jsme se dali schůzku, nepřišel pozdě. V Japonsku. Haló, Kostaričané, Butánci. Kristýno, to je něco na vás, že? Ano. V Kostarice a v Butánu se dokážu na vlnu obyvatel naladit raz dva. No, možná ani ladění není třeba. A v Japonsku? Jednou jsme třeba v Kyotu čekali ve veřejné prádelně, až dopede cizí pračka, abychom si do ní mohli dát věci. Asi 15 minut před skončením cyklu jsme v prázdné místnosti zbystřili nějakého dědu, který šel očíhnout pračky. My mezi tím dál u stolu svačili. Minutu před dopráním přiklusala žena, aby vytáhla oblečení. My ještě žvíkali. Pohoda, maňána, poravida, že? Jenže v nulté minutě doklusal onen stařík. Vyměnili se jako vojáci na stráži a nám nezbývalo nic jiného, než tenhle příběh zapsat do knihy a počkat na další pračku. Hmm. Takže to jsou takový příběhy toho, kdy v tom Japonsku se setkáváte s takovýma bizárnostma, že všechno fakt funguje na vteřinu přesně, že nesmíte mluvit na lanovce, že se nesmíte sundávat rukavice na lanovce. Jo, no, protože když si ji sundáš, tak ti může spadnout a pak ti zmrzne ruka, že? No, jasně. No, a takže ono to fakt působí hrozně bizarně, ale když se nad tím zamyslíš, tak to pak dává smysl. Ten stařík prostě nás předběhl, my jsme tam svačili a on prostě měl navrh. A takže jsou to takové jako věci, které z mýho pohledu vlastně jsou zbytečné, ale když se nad tím zamyslím, i to, že se třeba musí... nesmí se mluvit nahlas, tak je to, že se vlastně respektují ti ostatní, že jo? Hmm. Takže to z mýho pohledu dává vlastně pak smysl, i když to teda berou úplně jinak a je to taková planeta Japonsko úplně jak někde z Marsu, ale jo, má to tam, nebo třeba ty onseny, že jo, ty horký prameny, do kterých jsme chodili, tak... To má mnoho zákazů, onseny jsou takové, jak na Islandu, jsou ta horká jezírka, co tam vyvírají ze země, tak ono v Japonsku je stejný zná záležitost, taky sopky a vyvírá to tam ven. A do onsenu to má asi 27 pravidel, co, jak se přesně musíte umít, co potom a co předtím. No a nesmí tam lidé potetovaní. To má teda, to je záležitost s Jakuzou, protože oni se tam nějak ty různé gengy neměli rádi, tak aby tam nepřišel nějaký představený nějakého gengu a druhého gengu. Potom se tam nesmí, když má někdo nějakou krev, to znamená, když se odřete, tak prostě do onsenu nesmíte. Hmm. Ale oni ty onseny jsou kamenné, ono to jsou prostě... Tam se odřete rovno. Já jsem se odřel, tak na mě všichni to koukali. Všichni na mě koukali a musel jsem odejít, tak musel jsem si to jít otřít a prostě takové mnoho různých pravidel, prostě, ale oni dávají smysl, nebo třeba ale oni domýšlí i takové věci do velkých detailů, jo. V hotelu, když jsme třeba byli, a byli tam pro ženy, aby si vzali na recepci odličovací tampóny. Mm-hmm. Jenomže když máte odličovací tampóny, tak ženy s dlouhými vlasy potřebují také gumičku, aby si je... A tak to tam prostě, oni tam mají jako tisíc různých vymožeností, co nás tady ani pořádně nenapadne. Myslí na všechno. Já si pamatuju vynikající pokyn k omytí před použitím bazénu. Ten byl na Vinohradech v Praze a tam bylo napsáno, že je potřeba se řádně osprchovat a mýdlem omít celé tělo, zejména oblast mezihyždí. Takže to se mi líbilo, ten termín mezihyždí. Ten mi od té doby zůstal. A k Japonsku mám jenom poznámku, že kamarád pracoval pro Toyotu, odjeli do Japonska na takový ten pobyt nějaký s těmi pracovníky Toyoty, měli krásnou večeři, velice srdečně tam jako hovořili a uprostřed prostě toho hovoru, během jídla nedokončeného, se všichni ti Japonci zvedli a odešli. A oni
řešili problém, co řekli nevhodného, co se jako stalo. Až to bylo jako úplně nepochopitelné. A ono bylo přesně 10 hodin. Bylo 22 hodin. A ve 22 hodin končí večeře a je to jedno, co máte, jestli si to snědený, není to snědený, jestli jste si jako dopovídali rozhovor, ping, a ojo. Jo? Takže někdy je potřeba v těch zvících se postupně vyznat, že člověk třeba má dojem, že řekl, nebo v tom Japonsku přece to je klasický, to Japonec přece nesmí říci cizinci, ne. Jako nesmí naznačit, že by cizinec něco nevěděl. Takže když se zeptáte hloupě, vede cesta na nádraží tudy, tak on řekne ano. Ale ona tam nevede. On to řekne proto, že vy se blbě ptáte. Že jo? Vy se nezeptáte, kudy vede cesta na nádraží. To on by vám řekl, kudy. Ale když se ptáte jako, prosím vás, je to tudy? O. A je to pravda, že je tam tenhle ten zvyk? No, oni považují za neslušný říkat ne. No. Takže to vždycky nějak potřebují zakamuflovat a nějak diplomaticky obejít, aby ten dotyčnej z toho... No, máte s tím nějakou příhodu s takovým ne, ano? Jak jste... Ano. Takže po japonsku bychom řekli ano, ale je to ne. Nic se nám nestalo. Ale jak jsi říkala, to mezihýždí, tak mě napadl vlastně příběh tady z těch horkých pramenů, které jsou fakt bizarní. A tak ty ženy, protože se tam chodí zvlášť ženy, muži, a takže já jsem je pozorovala, jak se tam všechny omývají a fakt jakože oni se tam holí, teďka tam mají ty peelingy, prostě ty krása. Než vstoupí do toho. Jo. A oni třeba se půl hodiny holí, půl hodiny pílujou a pak jsou tam třeba, nevím, jenom půl hodinu v těch onsenech, v těch horkých pramenech a jdou zpátky. To je úplně jako hrozně nepoměr toho času. A takhle jsou tam ty různý pravidla, že prostě člověk se musí dát ručník na hlavu, když je v tom... když jste v tom horkém pramenu, tak se prostě... Já nevím, aby to, asi nes... Jako složený ručník na hlavu. Jo, prostě je to na hlavu, no, takže si máš se dát ručník na hlavu, proč? Asi, aby nespadl do té vody, nebo aby, já nevím, prostě to má to nějaký pravidlo. No, ale každopádně, když my tady známe ty sauny v Česku, kdekoliv jinde, tak když máte ručník, tak se na ten ručník sednete. Ne, Japonci si ho dávají na hlavu i v té sauně. Jo, jo. Jako zadkem sedí. Zadkem sedí na holo a ty ženský prostě to měly na kebuli. Ale tak já nevím, to už se... To už jako vypadá divně. A v čem spočívá japonské štěstí? Že to Japonsko je taková záhadná zem, o které vím, protože se nám stalo, že jsme tady takhle seděli v nějaké restauraci a byly tam dvě takové japonské holky a jedna byla velmi krásná a druhá velmi výřečná. Dobře. Takže jsme si povídali s tou nehezkou. A ta jako ta klábosila. A ta hezká věděla, jako, že je velmi krásná, tak ta byla taková velmi zdrženlivá. A tyhle holky postupně, jak se jako opíjeli, tak nám něco vykládali a oni pak nám řekli, že tak, jak se s námi baví, by v Japonsku s nikým nemohli vlastně mluvit otevřeně, že mluvili o tom, že chtějí vypadnout z toho Japonska a že vlastně čekají na to, že buď se vdají, vysvětlovali nám, jak je těžký z Japonska vyjet ven v produktivním věku. Proto všude cestují ty důchodci potom, protože oni v tom produktivním věku opustit práci, jet někam pryč a tím pádem dát najevo, že jste tam nepotřebný vlastně, že bez vás to klidně funguje ta firma. To jsou všechno taková zvláštní pravidla, jakási fopa. A tak nám tak říkali, že jako by rádi tam odsaď zmizeli. A pak řekli, že takhle v Japonsku by s nikým nemluvili, jedině kdyby byli hodně opilí a byli to velcí přátelé. Že by si to mezi... Je to pravda takový? Ta uzavřenost? Nebo... Jo, ano, jo. Určitě, určitě. Tak... My, když jsme se tam třeba takhle plánovali rozhovory, to bylo krásný, protože vlastně do Japonska jsme se vydali po Kostarice. A když tam jsme se bavili s lidmi, kdo by teda byl ochotný s námi se bavit o štěstí a dlouhé hodiny takhle s námi trávit čas, tak to vlastně byli všichni, jenom se ptali, a chcete jít na kokos na pláž, nebo chcete pozvat rovnou k nám domů, jak to chcete, jo? A v Japonsku, tak to byl třeba mnich, s kterým jsem se dala do řeči, a to bylo 1.1. A říkala jsem si, ten by byl dobrý takhle na rozhovor. Tak jsem se ho zeptala, jestli teda by měl třeba čas nějaký další den, a on říkal, já jsem se podívala do kalendáře, teďka koukal, v dubnu. Říkám, tvogo je leden, jako to už asi tady nebudeme. On, v dubnu. Říkám, dobře.
Takže já jsem pak na něj zapomněla a on se mě sám připomněl e-mailem v tom dubnu, že se mě tam zapsal, že má čas. To už my jsme teda dávno nebyli v tom Tokiu. Ale prostě takhle systematicky oni to tam úplně mají. Takže... A jak byly teda ty hovory otevřený? Nebo... Protože ty takové země jako Turecko, Kostarika, tam předpokládám velkou otevřenost, jo, tak srdečnost. Přesně, tak v tom Turecku jsme se zeptali jednoho, chceš s náma jít na rozhovor? A on řekl jo, ale tím myslel celou tu rodinu, takže nám pak přišlo 16 lidí, včetně tetiček. A říkám, ty vogo, tak to jsem ještě teda nezažila. Tak jako zažila jsem pak všechno v těch rozhovorech, ale prostě Turci to brali ve velkém. Jo, Turci byli jako nejvíc. A jako hodně. Tam bylo všechno. Tam... No a ty Japonci mě nějak teďka zajímají. No, Japonci jo. Hele... Co, jak teda jste, co, v čem oni vidí štěstí? Nebo... V záchodech. No. A chtěla bys nám to vysvětlit. Určitě. A to je totiž hrozně promakaný, jo? To má tu hloubku a díky, určitě to vysvětlím, protože pro Japonce je úplně typický to, že dbají hodně na to, aby ta společnost fungovala, aby měla tu strukturu, aby to mělo ten řád a aby měli takovou tu morálku, aby se všichni navzájem respektovali. Aby tam taky bylo pak to bezpečno, který vychází z té morálky, že jo? Aby tam bylo to čisto, který taky vychází z té morálky, z té struktury, jak to všechno prostě je tam provázané a mají tam ty jednotlivé nejrůznější vychytávky, tady jak zmínil Matouš, ty odličovací tampony s gumičkou, co máte v jednom setu. Takže oni pak říkali v těch rozhovorech, a to teda dost lidí, že pro ně je známkou fungující společnosti a jejich štěstí fungující záchod. Takže prostě ten záchod je čistý, že se tam můžou spolehnout, že se tam můžou sednout v klidu, v čistotě, vykonat svoji potřebu, klidně i v metru. Jako v metru. Jako v metru. Jako v záchodech. Jasně, kdekoliv záchod. Jo. No prosím tě, já mám ale z Japonska historku, tak to mi řekni, jestli je to možný. Že člověk byl v takovém hotelu, kde už vlastně není nikdo, jenom jsou ty karty, všechno je na ty karty. No. Takže on se na kartu tam jako ubytoval, na kartu si otevřel pokoj a na kartu byl i záchod. Jo? A on vešel na ten záchod a protože to byl, měl fištrón český, že jo, tak jak se zavřel na tom záchodě, tak trochu znejistil a jenom vyzkoušel, jestli to bude otevřít, šlo to, zavřel, ale on informoval záchod, že ho opustil a ten záchod se celý vydezinfikoval. Jenomže on už to nemohl otevřít na podruhý. Na podruhý byla potřeba karta zvenku, že jo? Tak je tohle možné, že by se to tam stalo? Rozhodně. To zní jako typické japonské úterý, takže... Prostě záchod se vyčistí sám. Tím jsme se jako dozvěděli, že ten záchod po použití celý zapne nějaký proces, kterým se vydezinfikuje, omyje, ale včetně toho teda chlapíka, s tím fištronem. On se nakonec dovolal mobilem někam, že ho vysvobodili z toho hajzlu. Jsem vydezinfikován. Dobrý den, jsem dobře vydezinfikován. Klidně můžete přijet. Jo. Jo, oni to mají vychytaný ty záchody, tady tohle to teda zrovna úplně nedomysleli, ale jinak fakt tam máte ty vyhřívaný prkínka, nebo že si tam pustíte hudbu, abyste narušili souseda při vykonání potřeby, nebo takový to umyvadýlko nad záchodem tam zabudovali, aby šetřili vodou, když splachujete, tak se umyjete ruce a tou vodou potom pak dole splachne. Jo, takhle se splachne tou vodou. Jo, takže je to tam takový prostě promakaný úplně. Tak myslí na všechno. Promiňte, že mám ještě jednu příhodu, ale já jej tak musím říct, protože to je fakt asi nejbizarnější příhoda, kterou znám se záchodem. Ale je to z Londýna. Aha. A tam byl nějaký Čech, který neuměl dobře anglicky, ale byl bohatý. A tak bydlel v nějakým drahým hotelu za starých časů. A poprvé tam byl takový ten právě jakoby japonský záchod s tím programovacím prkínkem, který tě samo nějak tu zadek ti ho i utře a všechno. A on to neznal, on nevěděl, co to je, takže vykonal tu potřebu velkou, teď tam mačkal nějaký tlačítka, on to stříkal do obličeje. Teď zpívalo. Zpívalo, ale hovno tam furt zůstávalo. Vyset. A teďka on tak jako na to koukal, říkal, no co, tak nic. A zabouchnul ten dekl a říkal, tak dobrý, je to takhle. A já, takhle to tady nechám, ale já za chvilku si říkal, já tady nebudu s hovnem, jako pod deklem. A vyšel na chodbu, kde byla nějaká taková ta Filipínka, někdo, ta pokojská, s tím vysavačem tam. A on na ní, hello, hello, a ona, hello, a on,
I have a problem. Problem, ona, problem, what's problem? Problem with the toilet. Oh, toilet. A on, pojď. Že už se mu nedostávalo teda jazykové výbavy. A teď ji přived k tomu záchodu. Odklopil to ten dek. Ukázal na to hovno, říkal, vidíš? A ona... A on teďka jí chtěl ukázat, jak to nefunguje, tak to zmáčkl a ono se to spláchlo. A ona jenom... A já si vždycky představuju, jak přijde domů z práce, že jo? Co bylo dneska v práci? Ale nějaký úchyl by tam ukazoval hodně. Tak jsem ho pochválil. Pardon, že jsem to... To byla krásná hlavní historka, děkuji. Je jedna z nejlepších. A má to grády. Má to grády, no. Kamarádka, která se zabývala hodně záchodama po Evropě, tak říkala, že třeba pro ní bylo hodně teda překvapení, když v Paříži taková jako budka na ulici, ona tam vešla, že ho zaplatila nějaký ten obnos, to se to otevřelo, pak se to za ní hezky zavřelo, ona si tam sedla, konala potřebu a najednou se to otevřelo. Protože překonala nějaký časový limit. O kterým nevěděla, že jo. A teď tam okolo lidí, že jo. Tak jsou určité, že jo, záludnosti, kdy člověk nezná některé zvyky a může být, třeba v Japonsku, že jo, jak je to? Pokud vím, může se prdět, že jo, ale nesmí se třeba smrkat u stolu. To se nesmí, no, ani může se jako krkat, že jo, může se nějak jako mlaskat, ano. To všechno se může, že jo? To je to mlaskání, je dokonce jako to je podsta, to je jako že vám to chutná. Dokonce trošku jako dělat bordel na stole. Jo. Je prý, jo, jako ano. Okolo talíře, že jo. Jakože to je něco, to vám chutnalo. Tak to třeba... jsem chtěl zkusit nějaký český takový jako michelinský restaurací. A ven. Takže tyhle ty zvyky třeba, je to tak, jo, že člověk si může tam udělat nějaký fopa, třeba, že tam začne smrkat, vytáhne kapesník a to asi... Tak asi na nás budou koukat, že teda OK, tak jsme neznaný poměru, takže se tam můžeme posmrknout, ale a jinak se moc nesmrká, ani třeba v té Číně, to mě napadlo. Ale oni potahujou, ne? Oni mají jo, oni potahujou a navíc oni flušou a chrchlej a oni mají na to takový kyblíky u těch stolů, v těch restauracích v Číně. Jo, ale nemáme se o tom bavit, říká Matouš. Matouš, ale proč? Tak ať se dozvíme, v čem to štěstí spočívá. Přesně. To se mi ulevilo. Foj, to bylo dobrý. Prostě si tak nějak jako vyčistí všechny ty trubice, takže tam mají ten kyblík nepovyčený a pak teda jdou hodovat, takže a nechtějte hodovat před nima, protože... No jasně. A jak je to s tím prděním? Jako? Protože třeba Mislav Zelený vypráví, jak leží v té hamace, že jo, přichází tam ta 19-letá, nese mu tu placku ráno a on jak se zasnil, když viděl, jak přichází, tak si prostě prdl na hlas. A ona zvedne tu ruku a zavolá, výborně, Atapano, podařilo se. Jo? Indiánka je spokojená, dobrý tón, pěkný zvuk, jako. Povedlo se. Jestli je v těch zemích ohledně tohodle toho nějaký zvyk, protože to je veliký takový téma, že jo, to prdění, protože nesmí se, smí se. Kamarádka má syna, který měl nějakou jaksi nemoc, že musel prostě prdět. No a oni to řešili na třídních schůzkách, že jo. Paní učitelka, prosím vás, ten váš syn tady prdí při hodině. A maminka řekla, no ale on musí, on by jinak měl nějaký problém se střevama, tak on prostě bude prdět. A ta učitelka řekla, no ale on strašně smrdí. A ta maminka řekla, tak vyvětrejte. Jako máte nějak... Co, jako se děje, no tak vyvětráte. Tak to mě... To je takový, že jo, témátko, ale jestli jste ohledně tohoto něco řešili? Takovýhle...
tyhle otazníky. A jako budeme se muset do těch zemí vrátit a tady tu otázku ještě všem znovu položit, protože jsem fakt na to zapomněla úplně jako na smrt. Jo. Jo. No. Já jsem se zapomněla ptát na to, jak se jim prdí. Jako fakt, v rámci výzkumu štěstí, já jsem se neptala na prdění. Vím, že v Japonsku to mi vyprávěli, že cestoval s krásnou Japonkou ve vlaku a ona krásně na nás prděla, ale vůbec nesmrděla. Že mají skvělou stravu, vynikající vyváženou stravu, takže nic jako tam nebylo, ale tak ozývaly se zvuky. On zpočátku nevěděl, jestli to má komentovat nějak bravo, nebo se nějak zasmát. Povedlo se. Povedlo se, díky. Ale říkal, že prostě naprosto v pohodě, běžný zvyk a hotovo. Jako všimla jsem si toho chrchlání v Číně, kdy mi to vysvětlovali jako tu kulturu součástí a i toho mlaskání, ale na ty prdy jsem se fakt neptal. Takže ještě máš Ještě, jo. Otázka? Ano, tam je ruka. Aha, jestli v těch zemích i pracuješ, nebo pracujete, nebo tam jenom... Jo, no tak my tam píšeme ty knížky v těch zemích a jako zkoumáme, jak tam ty lidi žijou, takže to je ta hlavní náplň a plus to, co my děláme různě, tak já jsem psycholožka, Matouš je marketingový expert, takže to můžeme dělat i na dálku. Takže to je prostě vymožené z dnešní doby. Psycholožka? No jo. Já? No jo. No. Co to znamená? Jakože online? Jo, jakože seš někde úplně... Mám depresi, to vyřešíme. Já jsem taková, jakože se orientuju na takový to pozitivní, pozitivně orientovaná psychoterapie, takže já se beru takový ty klienty, kteří se chtějí rozvíjet kupředu nebo se mnou meditovat a provádět takový ty... Který ti vlastně jako nepotřebují. Který vlastně mě potřebují tak jako takový naťuknutí někam kupředu, ale jo. Ne tak, že... A jak za dlouho je se třeseš takovýhle klienci? Jak dlouho to trvá, než konečně dá pokoj tenhle ten člověk? To může být různý, ale tak jako klidně rok s nima pracuju, nebo pěkné, i díl. Pěkné, Už jenom stačí maloučko. No, já teda bych se na tebe zlobil takhle dělat online psychologii. No. Ale ono to funguje, záleží kdo co preferuje, tak máš ty Skype a všechny ty vymoženosti. Dneska je schváleno, že psychiatři čeští mohou takhle vyšetřovat děti, že jo, kterých je... velice mnoho s depresema a s problémama a teďka jim schválili, že budou provádět ty rozhovory s nima online, že se dítě cítí bezpečněji na tom displeji vlastně, než té ordinaci. No. Tak to je teďka asi měsíc stará zpráva, že, kdy se to schválilo. A mně to přijde, že to je takový posun toho světa. Už právě když je to o tom štěstí, tak já bych to štěstí viděl v té bezprostřední přítomnosti, a v tom zážitku toho, že někde člověk je s těma živejma lidma. Tak jenom, teď to je jenom takový k tomu. Jo, nevádku. Jo, v pořádku. Takže pracujete takhle na dálku, jo, ale tak tam pro ty místní neděláte něco. Hlavně píšeme, sbíráme ty rozhovory s nima a plus občas někoho takhle. Nebo asi otázka byla myšlená, jestli třeba se tam necháte zaměstnat někde, jo, abyste nahlédli do nějakého toho fungování tam. Nenecháváme se zaměstnat. Ale ptáme se zaměstnaných. Ale ptáme se, no. A co ty mniši, to mě ještě zajímalo. Jsou dobří. Jestli, či to bylo v Japonsku určitě mniši, že jo, Bhutánu taky. Čína taky. No. A s nima je řeč, jsou otevření? Mniši jsou úžasný, tak třeba právě v Bhutánu máme jednoho kamaráda mnicha, ale protože tam je úplně běžný se dostat s nima do kontaktu, takže prostě jdete s nima na večeři nebo do kina, nebo jsme taky mnicha potkali na diskotéce. A... No. Klidně. Vezme ten mundur, víš? Diskomnich. Diskomnich. Diskokoule, diskomnich, no. Takže prostě tam je to takový velmi spjatý s tím normálním životem. Když to třeba v tom Japonsku ti mniši byli takový, řekněme... distancovaný od toho normálního života, že se s náma moc nebavili, ale v tom Bhutánu prostě máme řadu tady těch kamarádů a oni byli na nás obrovský zvědaví a tak jsme se tak různě spolu zčuchli a jeden z nich je teďka třeba na 3 letem retreatu, na jaře se vrací, protože se vybudoval chajdu v horách, v Himalájích, kde je tam fakt 3 roky, 3 měsíce a 3 týdny, 3 dny sám medituje. Nevíme, co tam dalšího dál dělá, ale je tam fakt sám. Někdo mu tam akorát nosí jídlo jednou za čas, takže tam donese pytele rýže, nepotkají se, jenom to tam nechá před dveřma. Takže nás obrovsky zajímá, s čím on tam přijde.
za to moudro, co on tam po tu dobu získal. A to nejsou jenom mniši v Butánu, ale jsou to i normální lidi, co chodí takhle na ty retreaty, ne třeba v takovéhle výlce, ale v menším množství, tak to tam často absolvují. A prostě mniši, být mnichem v Butánu je velmi prestižní záležitost. Nejmladšího mnicha, kterého jsme potkali, tak tomu byly 3 roky. A já jsem se ho ptala, jako, co tě vedlo k takovéhle kariéře v tak útlém věku. A protože oni mluví anglicky, Butánci, často, to ještě je dobrý zmínit. A on říkal, no, protože prostě doma byla nuda a tady v chrámu s klukama hrajou fotbal, to je zábava. Jednoduchá odpověď, oni mniši v Butánu milují fotbal. Jakože to fakt tam sledují na mobilu, když zrovna se nemodlí, tak sledují, jak to zrovna dopadlo, výsledky, že jo. Takže oni třeba neznali ani Českou republiku. Aha. Ale znali Petra Čecha, tak jsem říkala, já jsem z jeho země. Jo, to je Čech, pravotec. Přesně. Je pravda, že přes fotbal, co tam je škoda? Mluvíme o těch míších, tak tamhle zrovna jsem si všiml teď, že je tam krásná fotka z Číny, z jednoho tibetského chrámu, tak se omlouvám, že jsem tě přerušil, ale já jsem na ní teď hleděl. Takže tam je krásná fotka právě z výstavy, co je ke knize, teď visí ve Svitavách, ale přivezli jsme vám takhle ukázat část fotek, co jsme takhle po cestě zachytili. Tak to jsou vaše fotky teda, které děláte. Jo, já jsem to vezla dneska vlakem, to bylo čistec, jo. Takže taky fotíte mimo jiné. Jo. A točíte, natáčíte? Něco jo. Jo, ale primárně fotíme a píšeme. Mm-hmm. Otázka? Martin se ptá. Hezký, krásný hezký dotaz. Co pálí, já, není jídlo? Já se ptám kvůli těm, co tomu slyšeli. Jaké jste jedli v Butánu jídlo? V Butánu je jídlo opravdu, řekl bych, dobré. Oni mají několik takových pořekadel, co říkají. Za prvý říkají, že co nepálí, není k jídlu. Za druhé, když se jich zeptáte, jestli už dneska jedli zeleninu, tak říkají ano, čili už jsem měl. A jejich národní jídlo je imataci, což v překladu znamená pálivé papriky, sýr. Takže je to přesně to, co to říká. Jsou to pálivé papriky se sýrem. Jedí tam rýži samozřejmě jako jinde v Ázii, mají ale svoji speciální červenou rýži, vysokohorskou, která je jiné chuti, než kterou my tady známe primárně. A jinak jedí občas nějaké maso, ale často jsou vegetariáni. A pak právě s tím, a to je specifické, protože v Ázii ty sýry moc nejsou. Mm-hmm. Číňani ty je vůbec nevyrábí, Japonci je taky primárně nejedí. Ale Butánci ano, Butánci mají několik svých jako typických, historických právě jako mléčných sýrů. Takže oni prostě ty národní jídla mají takhle založený na pálivých paprikách a sýru. A třeba jedí i kapradí. Kapradí se sýrem, to je specialita. To je vánoční jídlo typické smažené kapradí. A nebo třeba... Kaprprdí. Nebo třeba čugo, což je takový velmi, asi nejtvrdší sýr světa. Je tvrdý asi jako cihla. Je to z ječího mlíka. A žmouláte ho klidně několik hodin a pak ho vyplivnete v té samé podobě, jako jste si ho dali do pusy. No protože prej, kdybych to žvíkala ještě daleko díl, tak že bych pak ho jako rozžvíkala, ale já jsem ho měla v pusy třeba 2 hodiny a už to fakt nebylo dobrý. Hmm. A oni ho prý takhle nosili ti pasáci těch jaků na ty přechody těch hor, aby prostě měli něco v puse. No, takže třeba tady tahle ta zajímavost. A ještě vlastně typicky pijí buď čaj masala, to je teda z Indie, a nebo pojí takzvaný suja čaj, což je čaj s jačím mlékem a solí. Mm-hmm. To není dobrý, ale často ho pijí. Tak ono asi v těch horách, že jo? To plní nějakou... Energeticky skvělé, tak rozmíchají do toho máslo, je to takový energetický nápoj na butánský způsob, ale chuťově teda to nedotáhli. Zatím. A oni sami ho považují za nechutný, nebo ne? Ne, oni jim chutná. Moc. Ale oni ví, že to těm druhým chutnat nebude, takže když mě ho takhle objednali poprvé a já jsem to tam vyplivala zpátky do toho hrníčku, tak se ostatní otáčeli, co se děje teda. Jsem říkala, bude. A tak oni říkali, klid, má svůj první suju. Takže jako věděli, no, že... No a tak komu chutnala první oliva třeba? Přesně. Nebo já nevím, když někdo jedl takový to schnilý vejce, jo, to je zakopaný pod zemí, tak
na poprvé tyhle ta jídla taky jako člověk třeba úplně neocenil. Ale třeba skvělý ještě na Butánzích je, jak si teď říkala, ten zážitek je, že oni se neuráží, ale naopak si umí udělat ze sebe legraci, víš, že znají takový náš, takový podobný český humor, což ve světě to je spíš rarita, že jo? Američana, když by si zkusil s nějakou ironií, tak na to bude koukat, jak sůva z nudlí, ale ty Butánci a třeba i Turci prostě tak znají takový ten náš humor, umí si ze sebe udělat legraci a tak prostě první sudžano, tak, jako, tak se zasměl. Oni mají takový ten princip tady k tomu, že fakt toho druhého nesoudí, že tam můžu být úplně 100% sama sebou. Je to takový ten mindfulness, že jo, co já tady tak nějak následuju, tak oni to mají tam v sobě, že prostě nesoudí člověka podle toho, jestli je malej, velký, zelený, oranžový, prostě berou ho takový, jaký je, takže když já jim tam vyplivnu teda tu sušu zpátky do toho hrníčku, tak jo, v pohodě, tak to vyplivlo, no a co, tak jako nebudeme se urážet. To Japonsko je takový dost jako opak oproti tomuhle, ne? S tím dodržováním toho všeho. Tam cizincům toho víc prominou, ale v rámci, máme tam paní známá, co jsme tam s ní dělali rozhovor, je to Češka, co tam 20 let žije, tak ona říkala, prostě léta tady trvá poznat ty nepsaná pravidla, protože většina těch pravidel je samozřejmě nepsaných. No. A tak je tam prostě jako, všichni Japonci vědí, kde když půjdou s šéfem do hospody, tak kde bude sedět šéf. Mm-hmm. Pak budou odjíždět v taxíku, tak šéf má prostě jasně nepsané místo, kde v tom taxíku bude sedět. Mm-hmm. Takže tady jen poznat ta pravidla, prostě, že tam trvá léta a léta. Hmm. Tam se může asi udělat taková docela nepříjemnost. Že? Určitě. Tak třeba já jsem tam měla takovou nepříjemnost, tyjo. A protože přijížděl vlak, a že jo, já jsem zvyklá, že dobíhám a občas dám tak jako nohu do dveří, třeba do metra, že jo, tak jako co. A počkám teda, aby... Až otevřu. A tak jako prostě počkáme, že jo? Nebo když třeba chci podržet dveře. A takhle jsem chtěla podržet dveře Matoušovi. Prostě byl tam Shinkansen, no a co, že jo? Tak jsem tam dala... Metro tam bylo. Tak jsem tam do toho dala prostě nějaký vlak, no. Tak jsem tam dala nohu a čekala, než doběhne Matouš. No a to toho průvodčího rozpálilo do běla. Takový ti Japonci, co koničiva a uslužnost, tak ten tam fakt hrval na mě, pískal. A to, že jsem zachránila tady nebohou bytost, která tam vběhla do toho, do té soupravy ještě s dalšíma Japoncema, to vůbec nebyla omluva. Pak jsme se vlastně bavili s jedním naším kamarádem Japoncem. On říkal, že jsem si úplně koledovala skoro s nadsázkou o kriminální čin, že prostě tohle se v Japonsku nesluší, aby spustila. No nesluší, že když vidíš, za 30 vteřin jede další, že? Takže... Je to tak, no, mě přišly asi... Přišel mi dobrý český zvyk. Ze zvyků mám rád v New Yorku Čech, který uměl výborně anglicky, ale nezná zvyky. Mm-hmm. A on byl v restauraci, kde se výborně najedl a na závěr, když platil, tak zaokrouhlil částku, tak po česku. Jo. A nevím, 29,3 desetiny dolarů, 30. Jo. A na to ten číšník řekl, co nebylo v pořádku. A tenhle ten člověk mu říkal, bylo to vynikající. Bylo to výborný, fakt jako bezva. A on řekl, a co nebylo v pořádku? A on, no bylo to v pořádku, kompletně, jako perfektní. Děkuju, fakt velký zážitek. A on, co nebylo v pořádku? A ten Čech už začal být takový, jakože má dojem, že mluví s bláznem, že? Všechno bylo v pořádku. Co nebylo v pořádku? Že on si nesmí říct o to spropitný, který má činit 20% té sumy, protože to je jeho plat, že jo? A to, když to člověk neví, no tak to tak jako netuší, že by to měl takhle dát, takovouhle sumu velikou z českého pohledu. A číšník si o to nesmí říct. On musí položit pouze otázku, proč projevil ten host teda nespokojenost. A končilo to tak, že ten už běžel ven z té restaurace a křičel na něj, všechno bylo v pořádku. A on za ním běžel a volal, co nebylo v pořádku? Všechno bylo v pořádku, idiote. A teprve, když došel na tu, k těm známým, u kterých bydlel, že jo, a říkal, jaký to bylo, a on říkal, šílený, tam obsluhuje magor, nějaký puntičkář, tam pořád chtěl vědět, co nebylo v pořádku, že jo. Marně se mu vysvětloval, že to bylo všechno v pořádku, tak teprve tam on se od nich dozvěděl, v čem teda jako tkvěl ten problém, že jo? Že nezná ten zvyk. A já mám opačný zážitek z Japonska, kde zase není vůbec zvykem nechávat jakékoliv spropitné.
a oni tam mají takové mince, které mají hodnotu asi 16 haléřů. A to já jsem jich měl 37 v kapce a další jsem nechtěl. Tak jsem jí v obchodě tu minci nechal, měla mi ji vrátit, tak jsem jí tam nechal. A ta žena za mnou vyběhla z toho obchodu. Ano. A šla s tou mincí, já říkám, já ji nechci. A on říkal, tak jsem si ji radši vzal, já jsem teda se s ní pohádat nechtěl. Ale tam to naopak zase nechápou opačným způsobem. No, já vím, že... Abyste si ji zapomněl, říkám, já ji nechci. Já jsem slyšel tak strašnou historku, o které nevím, jestli může být pravda, že když v Japonsku je někomu zvýšen plat, tak je mu naznačeno, že by měl pracovat lépe. Že je to jako sdělení, že s ním nejsou spokojeni. Motivace, jo? Ano, ano. Jo? A že ten člověk, aha, a zabere, protože mně se, já nevím, jestli je to pravda, ale ohromně se mi to líbí. Tak co v práci? Zvýšili mi plat. Jako. Zase mě přidali. Přidali mi. Budu se nad sebou muset zamyslet. Kolik ti přidali? Právě hodně. Něco není v pořádku. Po třetí za tenhle měsíc. No, je to... Je, tady někdo jako pokřikoval, že ano, ano, že to taky zná, jo, tu historku, nebo co? Nebo ten zvyk? Asi ne. V čem jste viděli, když to štěstí... Má, takhle, má někdo otázku? Ano? Nula. Otázka zní, že Bhútán vypadá tak jako idylicky, a jak je to tam s kriminalitou, jestli třeba někdo vás okrade nebo něco takového? Ne. To asi není moc potřeba rozvádět, prostě ta kriminalita tam velmi nízká. Dokonce poprvé, když jsme tam přijeli, tak nám říkali, že mají vězení jen obehnáno kaktusy. Že kriminalita je tam opravdu velmi nízká. Ale to je třeba i v tom Japonsku, kdy prostě si můžete kdekoliv cokoliv nechat na tom místě, to pak zase najdete, že jo, tak ty jsi tam někde nechal. Když jsem tam poprvé přiletěl za mým kamarádem, ještě už před lety, tak já jsem přijel s takovým velkým s velkým kufrem na kolečkách a šel jsem si tam vyzvednout nějaký lístek na vlak. Tam mají takové speciální lístky, co pak můžete jezdit po celém Japonsku. A oni jak mají všechno rozměřené a ty centimetry, tak ten můj kufr nepasoval do toho obchodu, kde jsem si to vyzvednout měl. Říkal, co já tady, jako jsem se ptal, co já tady budu dělat. Říkal, tak nech ten kufr venku, ne? Říkal, jak venku, ty, co to je? Říkal, tak kdyby se tady nechal 6 dní, tak on tady pořád bude. Možná tě pak přivítá nějaký Japonec, co tam na něj bude, jako u něj bude stát a bude tě vyhlížet. Takže takhle to je tam s kriminalitou. Je tam prostě, Tokio je vlastně nejbezpečnější velké město na světě. No? Otázka? Ano, ano. Aha, jak to mají Bhútánci s domácíma zvířatama? Psi, kočky, křečky, morčata? No. Tak v Bhútánu se říká, že pes je poslední stádium reinkarnace před člověkem, takže oni psi mají opravdu ve velké úctě. A to třeba i tak, že je tam spoustu toulavých psů, co se tam pohybuje, mají otočený režim, takže oni v noci štěkají, budí vás a přes den zase někde chrápou uprostřed křižovatky a podobně. Třeba i ti naši kamarádi, ti mniši, tak mají dvě velké záliby. Jednou z nich je fotbal a druhou z nich je krmení tady těch toulavých psů, kterých je opravdu všude plno. Ale jinak jsou tam i takový jako rozmazlení psy, kteří občas tak jako pochodují na vodítku s nějakým majitelem, ale je to spíše rarita, že prostě v Bhútánu ty zvířata žijou většinou na volno, ale tak jako taky mývají někdy doma psa nebo kočku, ale to jsou takový fakt jako šlechtěný, jinak většinou jako ty Bhútánci jsou v interakci s těma zvířatama, tak jak zrovna je potkají na ulici nebo někde třeba v lese. No, není to pro ně tradiční, když má někdo toho psa doma, tak je to jako, že přejímá ten náš zvyk. Oni mají ty psy prostě na volno po ulicích a oni si tam žijou ten že Timpu patří ve dne lidem a v noci psům prostě. To mi říkal jednou na Korzice, já jsem se tam ptal Korzičana, jsem mu říkal, hele, já jsem se tady všiml, že
třeba když ta kráva tady leží na ulici, na silnici, takže vlastně lidi tak jako objíždějí těma autama a jako obezřetně netroubějí na ní, nikdo ji nevyhání, tak jako aby někam šla. A on mi říkal, my to bereme tak, že to je tady jejich, oni tady byli dřív. Jako. Jo, jo. A že my jsme tu tak navíc. Takhle to přesně mají Kostaričani. Mm-hmm. Oni tam mají vlastně 28% kostarického území chráněné jako národní parky nebo chráněné krajinné oblasti. A oni nám prostě taky často říkali, no, my jsme tady na návštěvě, tady to patří džungli a zvířatům a my tady prostě žijeme s nima. A v té Kostarice by to opravdu bylo tak, že kdyby ty lidi to opustili, tak ono to zaroste do té džungle jako hned. Tam jsou města, do kterých prostě chodí ty pumy a ty jaguáři a krokodýly tam plavou mořem a řekama. Ale prostě ty lidi se tam cítí, hle, to není jenom naše, to je jako naše společný, my jsme tady jeden z těch druhů, co tady žije. Oni jsou fakt hlavy pomazaný, oni třeba zrušili armádu, Kostaričani. Kostarika nemá armádu. To je hustý, že? Takže nemůže vlastně nikdo napadnout. No, když tak armáda musí bojovat s armádou, že jo? Nemůže armáda napadnout nějaký civilisty, jak by to vypadalo. Udělali to chytře, no. Já bych to tady taky navrhl, ale... Tady to asi neprojde. Teďka máme ty letouny. To se bude muset používat. Můj tatínek říkal, no, to je fakt výborný. Tam budou mít tu jednu dráhu startovací, tu jim někdo zruší nějakou jednou střelou a ty stíhačky nevzlítnou nikdy, že? Pak říkal můj 86-letý tatínek, konečně můžeme udeřit. První zvonění, 9:30. Chtěl jsem se zeptat předtím, než jsem se ptal, kdo má otázku, jaký je nějaký, jestli jste našli něco společného pro to štěstí, proč ty lidi? Pochopil jsem, že v každé zemi jste našli šťastné lidi. Rozhodně. I když v tom Turecku bylo zajímavé to, že oni si na povrch hodně stěžovali a to byly třeba jako hodiny, kdy fakt povídali, co je špatně a až potom, teda když už jsme zopakovali asi po 15. otázku a co vás teda opravdu dělá šťastnými, tak teda šli k tomu jádru. Jo? A jsou to takový, řekněme, v něčem, třeba v tom humoru nebo v těch stížnostech, i když ty stížnosti tam mají fakt jako ve velkým. A na co si stěžují Turci? Na to hospodářství turecký? Hospodářství, politiku, na další Turky. Na všechno. Turci z východu si stěžují na Turky ze západu. Ty jsou nejhorší. Přesně. Ty ze západu zase na ty z východu, na špatnou dopravu, kterou taky dělají. A myslíte jako vážně to opravdu, nebo to je takový to reptání, jak by se řeklo, aby se neřeklo? No, tak asi tak i tak. Prostě po těch hodinách rozhovoru, kdy si opravdu postěžovali na to, že sedí na levém stehně, tak jsme se dostali k tomu, co jim dělá radost. Takže asi je to v nich jako velmi zakořeněný, ale pak nakonec zjistí, že to teda ten smysl nedává, že stejně šťastní jsou přes to všechno, na co reptali a breptali. A dá se říct, že ty šťastní lidi tančí a zpívají? Že se tomu věnují? Jo. Jo. Bych řekla, že určitě. A teď mě napadl vlastně rozhovor s jedním naším tureckým kamarádem. A s tím jsme dělali rozhovor. Oni jsou často různý takový vášnivci, Turci. To je takový jejich štěstí, jo, že třeba jsme potkali vášnivého síraře nebo vášnivého houbaře, jak se řekne medař, včelaře. A takový, nebo sjezdaře, freeridistu, jo, že mají vždycky takovou nějakou svoji vášeň, které se věnují. Až to... posedlost prostě. Jo. Z našeho Přesně. A tomu úplně dají tělo i duši, tak třeba tobě ten sýrař nám říkal, že rozhodně turecké štěstí závisí na sýru. že o něm napsal o něm asi takhle tlustou knihu, jako naše tři, a dokonce tam zahrnul sýrový horoskop. Nedílná součást každé knihy. A tak jsem se teda uvolil, že mi může vyvěštit můj sýrový osud. A tak listoval, říkal, Matouši, když jste se narodil, jsem řekl tehdy a tehdy, říkal, Matouši, vy máte rád drahé sýry.
Já jsem mu říkal, pane profesore, o čem se nechal oslovovat, pane profesore, kdo nemá rád drahé síry, to, ten váš horoskop, to je nějaký brak. Naštěstí zase rozumí tomu humoru, takže jsme se tomu oba zasmáli, ale takovýhle vášnivci, prostě Turecko, to je vášeň, to je vášeň. A Izrael? To jsou myslitelé. Izrael, to jsou ty držitelé těch Nobelových cen, distingovaní. To je jak s těmi právníky. Dva Izraelci, 4 názory, 6 názorů, na všechno se ptají. To je výborný, dva Izraelci, 6 názorů. Ale oni jsou skvělí v tom, že jsou hrozně otevřený těm názorům, že opravdu s nima se dá diskutovat a nestojí si za tím jedním svým názorem a za chvilku už teda tak jako koukají, jestli by nemohli mít jiný názor, jo? A co teda s tím mým názorem udělají. Takže fakt to byly hodiny dlouhé debaty a takový velmi otevřený mysli. A tam je to štěstí teda v té přítomnosti. Jako, hodně. Když hodně. To teď jde, tak teď to jako jo, vy, jo, když to jde, tak se to musím užít. A hodně třeba, co jsem se bavila se starýma, tak, nebo se staršíma, tak říkali, že je to, že teda se můžou věnovat té rodině a těm vnoučatům, že to úplně bylo pro ně to gro. Třeba i v té Arménii to takhle mají, že hodně jsou takový na tu rodinu zatížený. Arménii jsme zatím vlastně nezmínili. No. A to je hodně zajímavá země v tom, že když já jsem tam přijela, tak oni byli úplně překvapení, že se někdo o ní vůbec zajímá. Říkali, jako ty o nás píšeš knížku? Říkám, no, o nás, teď o nás se vůbec nikdo nezajímá. Říkám, no právě proto se o vás zajímám já, že jo. Takže když jsem tam měla rozhovor s jednou dámou, tak ta se nechala pro knihu vyfotit profesionálně, protože tam má rozhovor, tak aby teda vypadala. A oni jsou obrovsky nadšený z toho, aby to všechno vypadalo krásně, takže oni třeba nemají moc peněz, ale na povrch se tváří, že teda jako vypadají krásně, že si můžou dovolit telefon, tak, takže mají to takový jako takovej dekor, je pro ně velice důležitý. A samozřejmě ta rodina a pak ta, a to jejich náboženství, to křesťanství, co tam mají vlastně nejstarší na světě, církev je v Arménii, takže tam vlastně to je pro ně takový středobod. A jsou to úžasní lidé, pohostinní, i když mají málo, tak nepřipadá v úvahu to, že by prostě se nerozdali, oni jsou opravdu, to je radost tam být s nima a sdílet ty zážitky a jíst to jejich jídlo, které je taky výborné. Takže to víno. I to víno, a je to prostě krásný a mají nás rádi. A Armaňák. Armaňák taky. Taky. Otázka? Ano? Jsme neprobrali vůbec oblast školství, jak funguje třeba v Bhútánu, nebo... Tam jsme se toho dotkli, že jo, toho školství, už na začátku hned, ale dobře, tak školství. Jestli tam třeba mají školky taky, nebo jestli se starají, aby děti byly spokojení ve školách? Oblast školství v Bhútánu, nebo tak možná i obecněji, a jestli mají v tom Bhútánu, se ptáte, jo, jestli mají školky. Jestli mají školky pro děti, nebo jesle třeba? Ne, nemají tam školky. Co jsem se bavila s těma svýma respondentama, tak to jsou záležitosti, které si vždycky vyřeší ta rodina. To, že to dítě je malé, tak prostě buď to s babičkou, s tetičkou, nebo s někým, kdo je... Takže rodiny žijí docela pohromadě. Hodně, tam vlastně všechno závisí na té síti, tak aby se navzájem podpořili, protože to je ten jejich fungující sociální systém, takže prostě ví, že můžou zavolat tamhle bratrancovi a ten bratranec má dalšího bratrance a takhle se to všechno skoulí dohromady. A pak to další školství, tak to v Bhútánu je vlastně britské, takže oni se učí celý svůj život v angličtině, a protože je tam importované skrz Indii. Takže oni se vlastně jako ten svůj národní jazyk, oni tady mají mnoho národních jazyků, ale ten hlavní se jmenuje dzongka, tak oni se učí jako druhý jazyk. Protože všechno, všechny matematiky a tak dále, tak oni se vlastně učí v angličtině. Mají tam známky? Jsou známkování? Jo, tak mají tam známky normálně. Oni často pak odcházejí třeba studovat i do zahraničí, že dostanou nějaké stipendium, pak se zase vrátí zpátky do Bhútánu a je pro ně důležitý, aby vlastně ty znalosti, které získají na těch univerzitách třeba různě po světě, tak aby aplikovali zpátky v té své rodné hrodě. A vlastně ti nejlepší Bhútánci získávají stipendium na ty školy. A Japonci třeba studují mimo Japonska, nebo se drží tam? Tam jsme se hodně bavili o těch vysokých studiích, o tom PhD, o těch doktorských studiích,
tak to prostě nám říkali, že je jediná možnost jít studovat do zahraničí, protože japonský doktorský student prostě nemá prostředky v rámci toho systému, aby tam mohl dělat pořád i ten výzkum. Mm-hmm. Že to nám říkali, prostě, když chce někdo v Japonsku studovat tady na té nejvyšší úrovni, tak chodí prostě do zahraničí a tam získává ty zkušenosti. Hmm. A Arméni? Víte? Hmm. Je to téma, který jste tak to je národ, který je fakt jako rozprostřený různě do dalších a dalších zemí. Ale oni jsou zase tak jako magneticky srocení k tomu svýmu jádru, k té své společnosti, takže oni zase se vrací zpátky, ať už třeba za těma tetičkama, nebo prostě pozdravit ty lidi, kteří tam jsou a studují všude možně po světě, že jo? Ale tak samozřejmě i tam v té Arménii, ale tak radši se vyberou nějaké školství, které je pro ně takové prestižní jinde. A jak je to s tou Čínou, že víš, jak o tom čte, sociální kredit, velký problém, neustále kamery, dozory, jako neprodaj ti jízdenku, když nemáš nějaké body, jestli jste tam tohle to pocítili, takovýhle jako, velkou kontrolu. Jako cizinec to nepocítíte primárně. Ale já třeba jsem byla u mýho supervisora na škole a byla jsem tam v jeho hodině jenom jako návštěva, protože jsem na něj čekala a teď tam měl ty své studenty. A odešel ten člověk, ten učitel prostě na chvilku odešel pryč. A takže co by člověk čekal, že se stane? Bordel, budou všichni se bavit. A oni místo toho všichni něco se vypisovali, koukali do těch skript a slyšel by se špendlík spadnout na zem. Mm-hmm. Úplně jakože disciplína, totální. Tak jsem se jich ptala, proč? Proč teda jako to tak máte tady soustředěný? Pak toho učitela, tak když přišel, protože těch studentů bych se neptala, to bych se neodvážila. On říkal, že je tam obrovská ta disciplína a ten tlak na to, aby byli nejlepší. Aby prostě, když už jsou hvězdy, tak aby ještě zářili víc. Takže ta konkurence a to zazářit je tam jako obrovská tužba pro ně. Takže proto tam mají to ticho, kdy oni využívají ten čas, aby mohli nabrat ty znalosti a trumfnout ostatní. A v čem teda, z čeho oni ten pocit štěstí podvozují? No, to je dobrá otázka. A vyplynulo z toho, že největší štěstí pro ně spočívá v jídlu, protože neexistuje jednotná čínská kuchyně, tam různý pokrmy, který člověk může pořád ochutnávat a zvlášť třeba, když je ve velkém městě, tak to je prostě nekonečná párty, kde se setkávají s kamarády a užívají si právě zase ten přítomný okamžik, a že zkouší mnohá jídla. Ale taky, co mi říkali, tak je to o tom, že ten život má nějakou strukturu a nějaký rytmus. Mm-hmm. Že prostě oni ví, co přijde. Že u nás je to tak, že máme obrovskou svobodu a je to trošku z jiného úhlu pohledu zase nazíraný. A takže máme mnoho možností a tam oni to mají nějak nalajnovaný. A pro určitou sortu lidí, s kterou jsem se bavila, tak je vlastně příjemný vědět, že mají ten svůj zažitý rytmus a že zítra se stane tohle a tohle a že nemusí nad tím špekulovat nějak do všech různých otáček a není to overwhelming, takže takováhle nějaká struktura je pro ně něco, co je vlastně drží v takovém klidu. Mm-hmm. No. No? Mohla bych, prosím. Ano. Ono to z toho, co říkáte, zní, že všude se na tom štěstí musí nějakým způsobem pracovat. Jo. A mě by zajímalo, jak vlastně, jestli se vás někdo ptá, jak to je u nás, jestli my na to přesně jako chceme, co vlastně o nás říká teda. Jo, vypadá to tak, že na tom štěstí všude se musí nějak jako pracovat. A jak je to u nás? A dotaz byl, jestli lidi ze zahraničí, s kterými vedeme rozhovory, se ptají, jak je to v Česku? Ano, tak. Jo. Jo, taky se mě ptali, hlavně ti Izraelci, protože oni jsou fakt takový chytrý opice, takže, no Kristýno, ty nám dáš tady otázku, co je pro nás štěstí, začni ty, co je pro tebe štěstí, jo? Takže opravdu takový šalamonský otázky a odpovědi, takže, ale oni nás mají Izraelci moc rádi jako národ, jako Česko, jo hodně nás znají, určitě. A jinak Butánci, tak ty se na nás obrovsky taky zaměřili a ptali se. A no, tak jsme jim referovali o Česku, že jo? Jo, jak jsme tady šťastní. A druhou jsme říkali, že jsme do určité míry s nimi podobní, i když třeba se nestěžujeme do takové míry jako oni. A to ten jeden náš kamarád, kterýmu jsem volala po tom, co jsme s ním měli přímo v Turecku rozhovor, tak třeba po půl roce, co jsme zpracovávali knihu, tak jsem mu volala, ptala jsem se vlastně, jak se má.
A on pro mě se začal stěžovat, jakože a zdražil čaj, už stojí tolik a tolik, je to hrozný, že něco je tam moc zima nebo moc vedro. A říkám, no a stalo se ti něco pozitivního za tu dobu, co jsme se neslyšeli? Jo, budu se ženit, jste zvaný na svatbu. Takže Turecko. Turecko. Stačí takhle odpověď? Děkuji. Jo. A co je ten náš český pilíř? Ten humor, já si myslím, do určité míry, stejně jako ti Turci hodně používají ten humor, aby přetavili nějaký to své napětí do jakési úlevy a prostě si odfrkli a udělali si ze sebe legraci, tak si myslím, že my to máme dost podobně, že si taky dokážeme ze sebe udělat legraci a brát se s takovým nadhledem. A to je takový to, co si myslím, že o to se dokážeme opřít hodně. A taky bychom se mohli víc všímat takových těch drobných radostí a všech příležitostí, za který můžeme být vděční a třeba jenom přihlížíme. A těch je tady spoustu, že jo? Protože si myslím, že Češi jako národ se mají dobře, ale ne vždycky si to dostatečně připomínají. Někdo? Mm-hmm. Co vás ovlivnilo z těch jednotlivých zemí natolik, že jste to zařadili do svého praktického každodenního života, třeba nějaká meditace buddhánská, nebo píseň od mnicha, nebo něco takové? Jo, to je pravda, to jsem měla tady zaspívat píseň. No tak já myslím, že teďka na ní může dojít. Ona má píseň. Já mám píseň. To si přinesla od mnicha z Butánu. Jdeme na to. Ty jdeš na to. Dobře. Ty jdeš na to. OK. Happiness is here and now, and I must drop my worries. Nowhere to go, nothing to do, and I am not in hurry. Happiness is here and now, and I have dropped my worries. Somewhere to go, something to do, but I am not in hurry. Kdyby si člověk mohl třeba zpívat ve frontě na úřadě. Přesně. Nebo na poště. Tři čtvrtě. Máme ještě čtvrt hodinku. Ve frontě na poště. Víte, představte si tu frontu, jak zpívá. Víte, jak končí ten Brianův život, že jo? Film Brianův život, všichni jsou ukřižovaní na těch křížích a zpívají tu písničku Život vždycky z té lepší stránky ber. To je, tam je to, řekl bych, úplně krajní využití. Písně v těžkém okamžiku. Jo. A je něco teda, co jste si vzali jako do toho, do takové praxe každodenní? Jo, určitě, tak je to ta vděčnost za to, co vlastně přichází každý den. A každý den máme možnost být za něco vděčný, proto ten den taky je, že jo. Takže a taková ta jednoduchost a taky to, co mají v Kostarice, že se nezabývají tím, co nejde stejně změnit a zaměří se jenom na to jádro, co je opravdu důležitý. Pak jim zbyde daleko víc času. Jo. Prostě neřeší blbosti. Řeší to důležitý a pak mají prostor na to koukat jenom, jak prší. Takže a jo, jsou to všechny tady ty různý rozjímání, meditace, ale bacha, to Japonsko mě taky naučilo ten řád, teda ne úplně dokonale, pořád se mám co učit, ale ono to má svůj smysl, když to má ten rytmus, tak vlastně je to taky takový zjednodušení toho života. No a to jídlo čínské? No, jídlo. Vaření? No, jídlo je... A kromě Kostariky, kde vlastně míchají jenom rýži s fazolema, anebo dají rýži zvlášť od fazolí, a to jsou dvě jejich národní jídla. A Norska, který za národní pokrm považuje pizzu. A hot dogy. Norsko má národní pokrm pizzu. No, Norsko je největším, nebo tam se sní nejvíce pici na hlavu na světě. A dneska to považuju za svůj národní pokrm. Jo. Já se picnu. Jo. Tak
hodiny se jí opravdu zajímavě až tady na ty dvě země, to je celkem katastrofa, no. Ale tak jako to Norsko to asi vyhrálo, to máš pravdu. A na Islandu ještě považují za největší dobrotu schnilého žraloka. Jo. A vařenou hlavu. I s očima. I s očima, takže ty bych ovčí taky... Ovčí hlavu. Ovčí. Mnohem lepší. Takže tam bych taky nepovažoval to za skvělou kuchyni. Hele, a znáte ten vtip, když jste u těch národních jídel, jak Mexičan, Ital a Polák pracují na stavbě, na lešení a rozbalej si svačinu a Mexičan říká karamba, zase fazole. Fazole, každý den fazole. Jestli zítra tady zase budou fazole, tak já už skočím z toho lešení a zabiju se, hotovo. Ital otevře svačinu a říká, to je docela dobrý. A konec. A říká, mamma mia spaghetti. Spaghetti, každý den spaghetti, dnes a denně spaghetti. Jestli zítra tady zase mi připraví spaghetti, tak já skočím z lešení a zabiju se, to nemá cenu. A Polák otevře a říká, polský salám. Polský salám každý den polský salám. Jestli zítra tady bude polský salám, já skočím taky z lešení a zabiju se. Na druhý den otevřou všichni tu svačinu, skočí z lešení a zabijou se. A probíhají ty tři pohřby na tom hřbitově a teď tam strašně lamentuje ta Mexičanka, že kdyby řekl, kdyby naznačil, že mu ty fazole vadí, tak já jsem mu připravila něco jiného, ale kdyby naznačil, Italka tam, že kdyby se zmínil, že ty spagety, tak já bych to... A Polka tam tak stojí a kouká udiveně. Já myšlení mi říká, no a co ty, Polko? A on říká, no já nevím, on ty svačiny si chystal sám. Někdy je člověk sám svého štěstí strůjce. A odkud tedy? Zdá se, že jak vy o tom uvažujete, tak to štěstí spočívá v něčem jakoby vnějším, co člověk jako zakusí, nebo získá, nebo prožívá, nebo jo, takhle to, jakoby z něčeho by to vyvěralo, jo. Přitom ve skutečnosti ono je zevnitř, jo. Rozhodně zevnitř. Jak jsi sama řekla. No, určitě. Takže vlastně tam to všechno, takový ty, to je nějaký pocit, že jo, těch lidí, kteří se k něčemu přiklánějí, ale ten hlavní pocit je vnitřní, že jo, v nějaký tradici, v té rodině, v tom společenství asi, že jo. V té filozofii, kterou člověk vlastně zakouší každý den, že jo. A asi taky, že má nějaké přátele, nebo nějaký okruh lidí. Že má tu přírodu. Hmm. Že tam cítí, že existuje něco víc než on, že se dokáže napojit na to, co vlastně je kolem nás a že vnímá, že tady opravdu nejsme sami. Hmm. Mimochodem to znamení bylo, že už bylo 10, nebo? Co? To jenom tak jako najednou se vypnulo, jo? To je nádherný. A to bylo takový tajemný, víte? Takový pozdrav, jako... Ladilo to. Možná jsme si měli uvědomit, jaké štěstí sebou nese to světlo. Jako takové, že je to totéž. Světlo a štěstí. Že díky tomu ho můžeme zakoušet, že můžeme rozlišovat, vidět ty rozmanitosti z té nerozlišené tmy, z toho určitého zvláštního prostoru, z té dělohy, z té matrice, že jsme vytaženi tím světlem a sami jsme tím světlem, které může v tu chvíli se radovat. Vůbec z toho faktu, že něco takového je možné, že jsme zvolili tento způsob existence, života, tento experiment, kdy jsme vystoupili z toho nevědomí určitého, z toho lůna, tak možná to byl takový vzkaz, který chtěl nám nejenom tak připomenout, co to světlo pro nás vlastně znamená, slunce, světlo, jako fenomén. Krásně řečeno. Jakoby ti to jenom řeklo, a na mě jste zapomněli. Hup. Jsem tady. Vy jste tady celou dobu seděli pod mě. Samozřejmě černá hodinka není špatná, když člověk zná to světlo a zná to, co vidí. Pak je to zajímavé, jako si odpočinout a
nějakým způsobem čistit ten prostor. Asi je tam taky hodně ten odpočinek, ne? Ten prostor pro ten klid, to, pro to nic, jakoby, je součástí. No, no rozhodně, to právě se moc těším na toho kámoše, toho mnicha, až se jde z těch hor a řekne nám tu pravdu, kterou zjistil. Jo. Tu jeho, za kterou on tam šel meditovat, kde vlastně prožívá tu nicotu úplně, takovou tu naplněnou všim. Hmm. Tak to nám pak musíte vzkázat, co řekl. To jo. A ty bys ses takhle odvážil jít na 3letý retreat? Sám do hor, do Himalájí? Proč by ne? Ale tak jako proč by ne? No. Nemám k tomu zatím nějaký silný důvod úplně. Ale... Víte, já jsem třeba dělal rozhovor tehdy, to se jmenovalo Přes čas, to byl takový pořad v České televize, kratěmkej rozhovor, že vyživě se to dělalo. A já tam měl člověka, který byl nejdíl v Čechách ve vězení. Seděl, já nevím, 27 let nebo kolik dohromady. A on se tam stal zenovým mnichem, praktikoval buddhismus na těch samotkách a vyšel jako úplně vymeditovaný člověk. A on zabil nějaký lidi, pracoval pro, jako rozvědčík pro obě strany, to jako byl úplně magor. Já jsem mu říkal, co tě to napadlo, jako, ty si myslíš, že na to nepřijdou? Že pracuješ jak pro ty Amíky, tak pro ty Rusáky, že jo? Jak to? A on říkal, jo, to tak nebral, to byl takový adrenalin. On měl nějakou výhodu, nevýhodu, že uměl ty jazyky, jo? Že uměl japonsky, já nevím jak, a díky tomu začal pracovat pro ty tajné služby, ale na obou stranách, jako takový fakt, jako na, člověk to dovedl napnout pěkně. A tam to bylo zajímavé, jak on, prostě jeho ta doba toho odloučení, toho klidu, přivedla k takovému vyrovnání. A já jsem mu říkal, můžeme mluvit o čemkoliv? A on řekl, můžeme. A já mu říkám, takže ty jsi tam vlastně jako zabil toho člověka, toho spoluvězně. A on řekl, já jsem použil prostředky, které vedly k jeho smrti. On nechtěl říct, že ho zabil, nechtěl použít jako... A já jsem říkal, proč jsi to udělal? A on řekl, že on přišel zabít mě. Oni mi ho dali do cely a to poznáte, to už tam poznáte. Když jste tam 10 let sami, tak vy poznáte, co to je zač. Ten, kdo tam přišel. On už tak smrdí, jako... Tak jsem použil prostředky, které vedly k jeho úmrtí. A zachoval... Diplomat. A došel do nějakého klidu. Ale já si to dovedu i představit, jakým způsobem člověk už může ovládat určitý techniky zvláštní, kterými mi může v tom druhém člověku vyvolat obrovský neklid třeba, který ho vede třeba až k tomu sebezničení. Dovedu si to představit, že to někdo může ovládat takovouhle techniku, že přivede k zešílení vlastně někoho nějakým způsobem svýho působení. Že? No. Takže jako jo, proč by nešel bych třeba na 3 roky? A proč tak málo? No, mě ještě se na to připravují nějakou dobu, než půjdou 3 roky, ale tak jako co? Je to krásný film, jmenuje se Samsára, jestli znáte ten film. Tak ten je o tom, jak takový mnich právě vyjde, oni ho vyhrabou, že? On tam je, já nevím, jak dlouho, tam v ohladu. Téměř mrtvýho ho vyndají, on dosáhne toho osvícení a pak musí prožít ten život. Se všema těma selháníma, chybama, se vším tím, čemu by se teoreticky měl vyhnout po tom poznání, že, kterého dosáhl. A stejně ten život zase si ho prozkouší. Je to moc hezký film. Někdo má ještě otázku? Můžu jenom pochvalit k tomu štěstí. Protože to s tím vaše stěhování z kampy má obrovskou výhodu v tom, že tady máte perfektní sezení. Jo. Takže to někdy u těch 2,5 hodinách, které chci pochvalit. O, tak tady jde. Děkujeme. Je tu poznámka k tomu štěstí, že tím přesunem z kampy jsme se dostali k mnohem pohodlnějším židlím. Nebude bolet mezi jíždím. A prostata bude v dobré pohodě. Je pravda ta, že my to považujeme za štěstí, že jsme se tady ocitli. Způsobila to vlastně Kateřina Dušková, která nám zavolala, která tady vede to divadlo a nabídla to. Ne, to není dcera, je to nějaká Dušková. Ale když už to byla Dušková a Jiří Dušek, manžel, tak jsme si říkali, to už by bylo divný, kdybychom sem nešli, že jo.
když už tady ty Duškovy jsou. A musím to říct, že se tady cítíme jako doma, že ten prostor se nám zdá velmi přívětivý, v něčem obyčejný a v něčem neobyčejný. A já si myslím, že jsme v tom meandru té řeky tady. Že to je to, co tady hraje určitou roli, jak jinak by tady v tom domě Klement Gottwald tehdy se zmocnil té komunistické strany. Tady v těch domech proběhl ten puč, že jo? To víte, tady to má sílu. A tak jsme tady rádi a jsme moc rádi, že jste přišli, že takhle jste v hojném množství se dostavili a znovu to reklamní okénko vám nakonec řeknu. Zítra tady moje žena hraje s Petrem Heroldem a budou šťastní, když přijdete, když se přijdete na ně podívat. A to představení je krásné, je také o štěstí. Dokonce se stalo, že na to představení přišli manželé, kteří byli v rozvodovém řízení. A někdo jim to jako koupil ty lístky. A oni po zhlédnutí toho představení zrušili ten rozvod. Svůj. Takže kdybyste někdo měl takový nějaký problémeček s partnerem nebo s partnerkou. To je lepší než psycholog tohle. Je to lepší. Přijďte zítra se sem podívat. A na ty další kousky. No. Je to tady takhle příjemný. My teďka ukončíme ten přenos, ukončíme tu dušiká a kdybyste měli chuť tady ještě chvilku pobít, podívat se do baru, zda tam zbyly nějaké chlebíčky. Nebo si dát nealkoholický sekt gejša. Máme tady gejšu ze zeleného čaje. K Japonsku. No to je proto, protože to je ze zeleného čaje. S takovou meruňkovou příchutí a levandulovou vůní. Dělá to Čajomír, kamarád. Tak ten tady taky máme. A mnoho jiných pochutin a dobrot. A i kdybyste se nezdrželi, tak jenom si neste ten pocit v sobě. Jak to říkal Ivan Vyskočil, blahé paměti, on říkal, na konci říkal divákům, netleskejte, nechte si to na příště. Ten pocit jako kvásek. Neste si to v sobě. Tak to zkuste dneska třeba neodtleskat. Je to někdy těžký, víte, jako. Vyskočilo, když se to povedlo snad jednou, co jsem viděl, že lidi fakt potichu se rozešli. Cítili se trochu divně, tak jako, ale nechtěli dětkovi zkazit radost. To byla taková jeho umanutost. Ale něco to taky má. Možná, že bychom mohli zkusit teda ten indiánský potlesk dneska s váma na to štěstí. Když jsme byli v Teotihuacánu u Toltéků, tak jsme zjistili, že oni netleskají těma úderama, nedělají ten hluk, ale dělají takhle, rukama oběma. Takhle. Jo. A dělají to tím směrem k tomu, oni se takhle pozdraví, jo, že se uvidějí dva. Hop. A mně to připomíná potlesk dnes. Ano, ano, už to bude. Mně to připomíná potlesk neslyšících, že jo, který tleskají takhle, že to potřebují vidět. Tak to je podobný, je to pohyb motýlých křídel a je to tichý. Nenaruší to ten jemný pocit. Je to jemný potlesk. Tak ho mám rád a občas ho takhle zkoušíme s divákama, když mám dojem, že by to mohlo jako zafungovat. Neskoušejte to v jiných divadlech. Ono by to tam vyvolalo zmatek, kdy skončili, že jo, kose, opona a tam... Tedou od duška, to jsou hájení. Jenom tady dneska si to můžeme a to se pošle. A pak navzájem všem a takhle může třeba zahájit jednání na úřadě. Vstoupíte, že jo? Tak jo, tak pojďte, dneska se rozloučíme tímto způsobem s Kristínkou Tronečkovou a Matoušem Hurtíkem. A vy navzájem.